Nezapomeň dát odběr tady na YouTube a ohodnotit podcast na Spotify. Celé epizody minimálně o 30 minut delší než na YouTube a Spotify najdeš na herohero.co/Acast. Na Hero jsou podcasty jako video a i jako single zvuková stopa, takže si je můžeš pohodlně stáhnout do svý RSS aplikace a poslouchat je bez prohlížeče. Já vás zdravím, přátelé, moje jméno je Ivan a je to tady. Konec letošního roku a závěrečný Drunkcast s Lukášem a s Honzim. Ještě než se do toho vrhneme, chtěl bych vám připomenout, že do 31.12. do silvestrovské půlnoci můžete využít promokód Acast na e-shopu jabklovně.cz a pořídit si nějaký opožděný dárek na Vánoce. Je to nejlepší e-shop ve střední Evropě, takže... Co je? Kámo, prosím tě, už to nepromuj, už končíme. Máme za Vánoce 1000 objednávek. Já teď jezdím po Praze jak Santa Claus, rozvážím dárky a už prostě konec, už nestíháme. Končíme. Žádný promokód, žádný Acast, žádný 650 sleva, prostě konec. Ale já jsem to těm lidem slíbil, a co je tohle? Já vím, a tak podívej se, jak na tom jsme, co budeme dělat. Takže já bych pomohl balit. Proč jsem s námi, jo, na sklad balit. Půjdu tam, když ještě 50 lidem teda dáme ten promokód. Takže na silvestrovskou noc tam budeme spolu balit. Nech za starých časů. Tak jo, takže pro 50 lidí posledních? 50 lidí. Posledních 50 lidí teda může využít promokód Acast na jabklovně.cz. Jak vidíte, je to e-shop s nejlepšíma telefonama ve střední Evropě. Tady to je Adam Borik, majitel, můj kolega, a my vám děkujeme za přízeň. Já bych ještě nezapomněl, jak jsme se domluvili, nedělá se nic zadarmo. Tady je tvoje provize, za veškerou propagaci, je tam tady něco navíc. Jsi hodnej, kámo, díky moc. Veselý Vánoce. Veselý Vánoce i vám, opožděně a šťastný nový rok a jdeme na to. No tak zdarec, je tady se mnou dneska Honzi a Lukáš, jsou to nějaký tiktokeři, jsem je vzal z ulice, chtěli dát hostinu, tak jsem jim to dopřál. Každopádně máme tady takový... Čau, já jsem Honzi. Máme tady takový speciální podcast, kdy jsme se tady připravili takovou hostinu a kluci, jak se dneska máte teda? Mám začít, jo. No jedním slovem. Ten nezvyk mluvit ze třema, koukat se na dvě místa, vždycky sedí ten host jenom tady. Já jsem docela natěšeně, jako já jsem fakt rok jsem nepil, kromě jednoho videa s Luky, a to jsme si dali jednu plzničku a byl jsem jako totálně na mol. Takže já nevím. Žádný plzničky? A jakože uvidíme, co tady se všechno dneska dozvíte od nás a hlavně o kom. Já vůbec nechápu, co jsme tady vytvořili, popravdě. Co tady všechno řekne, to je hlavně jako, jo, dobrý, víno, víte jak, jako připijte si, jste v pohodě, ale pak tady... Ale pak tady je tady to zlo. Tady prostě vytáhl Pandorovu skřínku. Tohle to zlo, má to 72% čistého zla a já si myslím, že si dáme jeden panáčka. Ale já navrhuju to začít prostě tím nejhorším, jo, a prostě poslat to tam na prázdno. Ať se rozmluvíme trošku. Celý? Ne, vole, celý se děbil. Co máme za panáky, jo? Čumte ty lampy, vole, a plnou. Ne. Jak sám doma, když letěl letadle, jo, plnou. Chceš plnou? Ne, plnou ne, já to jsem to nikdy nepil, kámo, je to podle mě vys... Ne, je to fakt jako dobrý. Okrémě čuchnu. Je to silný, ale je to dobrý. Jo, no, ale zabije tě to trošku. Voní to hezky, kámo. Jinak kdybyste se divili, co tady svítí, tak je to mojeho 250 000, jo? Počkej, jsme dvě minuty a ty už flexíš, jo? Co říkáš, že to necháš na to? To je tam je kolane v tom. Kámo, to je hodně už to. Je, no, to stačí, ty vole. Dáme, jo? Na zadní, kámo. To je líchne. Já jsem, kámo, jsem... Dívej se, jak je to široký a kolik tam toho je? Podle mě, já jsem 70% chlas nikdy nepil, ty vole, v životě. Kde máme vodu vůbec? Už je žádná voda tohle, ty vole. Ty jsi neměl absin? Asi ne, kámo. Popravdě, já nevím. A pak tady, kdyby za druhé máme tyhle bomby, jo, kdybyste se ptali. Jo, jakoby začínáme tou malou a samozřejmě potom budeme lít do tohohle. No počkej, já to aspoň zapiju, kámo. Jo, kdybyste mě chtěli sponzorovat Monster, tak stačí mi napsat. On ti napíše Monster, to se neboj. A jo, až pídeš zase dělat. Myslím pití. Značka. Tak, kurva. Jsi taky? Ne, stačí. Jo, že tady to podle... Já nepiju vodu, To podle mě nepůjde jako ani zveřejnit na YouTube, si myslím. Reálně. No, jako vidíme se na Hero stejně někde. Přesně, herohero.co/Acast, tam najdete celý... No nic. ...podcast bez cenzury a s největšíma bombama, kámo. Nebudem to vokecá, budem si ťuknout, chalení, ty vole. Oh. Zdraví. To si děláte pr... Čus. Ty vole. Až do dna. ASMR. Salut. Ty vole. Ty pič. Tak kdo jde? Já to skupu. Jdem na nás. Tak jo, tak dá za tři. Počkej, celý? Jo, jasný. Fakt? No, jo, kopneme to do sebe, kámo. Kámo, jak jsi děti zuby. Všichni, to je strašný nezvyk, kámo. Vlastně jenom my dva. Všichni. Morava, tak jo. Tak teď. Aby fakt se toho bojím, vole. Tak jo, piju. Víčo, je to silný jak zbrc, ty vole.
Ty pečo, bude mi to pálí všechno, kámo. No, dělá, kámo. Pálí mě z toho nosánek, kámo. Ej, no, cítím taky. Mm. Já papáš žaludek, kámo. Ale není to tak silný, jak jsem čekal na 72%, jak kdyby. Druhá runda? Tak do druhý nohy, no. Jdem do druhý? Úplně to se mnou škube, ochu. Chcete do druhý nohy? Honzi, jenom si mikrofon dej, prosím tě, jakoby na sebe, aby byl aspoň směrový, aby byl. Ty vole, no. Ale tak já bych možná, Honzi, začal tvojima zubama. Ty jsi si teďka, to je takový nějaký trend novej, si teďka nechávat jakoby udělat zuby. Tady, dámy a pánové, Honzi Michálek má nový zuby, přiletěl z Turecka teďka o víkendu. Istanbulu jsem byl. Samozřejmě za to neplatil, je potřeba ne, říct. Ne, platil jsem. Jo? Neměl, ano, neměl jsem, měl jsem slevu samozřejmě za to promo, okay. Ale platil jsem. A jakože, kámo, jako vy mě sledujete, tak víte, já jsem fakt měl jako problémy se zubama. Neříkám, že by se to ještě nedalo řešit jakože normálně, že bych tady zašel k zubařovi, že by mi to všechno předělal. Ale už mě to, kámo, fakt sralo, že jsem si řekl prostě fuck it. Ty jsi dával na stoličko, že jsi měl nějaký vyhnilej zub úplně, ne? No, jich bylo víc. Fakt? Jo, jako já jsem fakt hovadil, já jsem se o své zuby nestaral. To je jako moje chyba, to není, že bych měl špatnou genetiku nebo něco. Ale ten mi museli vytrhnout, ten byl úplně, ty vole, úplně v prdeli. Tady v tom předním jsem měl zánět a to nepočítám zkazy, sklovinu a tak. Já jsem třeba nemohl jít za ní bramburky nebo zmrzlinu nebo cokoliv, hned mě okamžitě bolala držka. Tak jsem nad tím přemýšlel, už díl, ale nevěděl jsem, že jdou nasadit zirkonové korunky. Přemýšlel jsem jenom o fazetách. Ale pak jsem u Friskuta viděl vlastně, že existují i zirkonové korunky, které ti vydrží mnohem díl a jsou pevnější než fazety. Tak jsem si tak začal hledat na internetu a asi po měsíci jsem se rozhodl, že zkusím oslovit Newsmile, protože jsem viděl, kdyby... A to je ta stejná, kde byl Friskut? Jo, jsem viděl, že recenze a všechno bylo úplně v čilu. Tak jsem jim napsal, udělal jsem jim prezentaci, proč si myslím, že, jako, že by bylo... Udělal jsi prezentaci, jo? Ty by to zkusil jako... A raketu lidí mi na to psal, jakože fakt raketu. Ani ne děcek, ale dospělých, jakože tom uvažují, že se toho jo, bojí. Jo, to je jasný. To je protože jasný, samozřejmě jo. Všichni od toho odrazují. Mm-hmm. A já taky, pokud máte zdravý zuby, tak jako je hovadina si to dělat jen čistě kvůli vizualizaci. Mm-hmm. Ale mám to asi týden a půl už ty zuby a už teďka jsem spokojený, ty vole. Jestli se mi náhodou neunomí, což by neměli určitě, tak už jsem spokojený, kámo, já si napustím ty vole ledovou vodu a můžu vypít konečně. To je pravda, ono ti to vlastně, ono ti to kreje ty tvoje reální zuby od takových těch nepříjemných faktorů, že jo? Já když udělám, tak mi to studí, jakoby. Ty svoje máš zbroušený na takový, já nevím, jak se to jmenuje, ale zbrousí ti úplně tu sklovinu, jo. Jenom takým a na to nasadí ty zirkonový korunky, takže... To ti zbydou, prostě máš nerový zuby a na to máš nasazený nový, jakože, jo? Tak. Já mám to nezvyk. Je to, když to máš předsazený, jak to strašně svítí. A je to hlavně ale tím, že ještě za mnou je černý to pozadí, víš, tak to vypadá ještě víc, ale jako já jsem se bál, že to bude víc nepřirozený. Je to hodně o zvyku, ale nevypadá to tak špatně v realitě. Je to už si na to musím furt koukat, jak to tam prostě svítí, no. Máš tendenci se víc smát teďka? Jo, určitě. Mám, no. A hlavně, poslední... Já si nepamatuju, jaký jsi měl zuby, ty vole. Poslední třeba měsíc, kdy už jsem si začal hodně všímat těch svojich, víš, jak prostě si toho všímáš, tak ti to vadí víc, to jak máš ze vším, když na to myslíš. Tak jsem měl rozjetý patro a tak třeba poslední měsíc už jsem se ani moc neusmíval, že jsem se jako za to styděl, ale to jsem měl jenom v hlavě. Já jsem neměl vizuálně tak škaredý zuby až na 4 rozjetý dole, ulomenej tady, zahnitej tady a... Hele, dáme slovo Lukimu, protože to vypadá, že tady mezi tím všechno sežere, co tady máme tu hostinu. Pro vás, co posloucháte, tak měli byste si zapnout i videozáznam, protože máme tady hostinu jak na hradě, cítím se tady jak někde na nějakým, ty vole, za nějaký hrad. Na Pankráci. Jak na Karlštejně, ano, jak na Karlštejně, přesně. Máme tady takovou, no, noc na Karlštejně, tak pojmenujeme podcast, podle mě. No jo. Buď silvestrovský nebo noc na Karlštejně s klukama, vole. To budou ještě nyní clickbaity, co se tady nasází, si myslím. Hej, já jenom chci říct, já nevím, jak já už to cítím, kámo. Jako fakt bez mě, jakoby, no, já jsem příjemně, jakože cítím, že mi tam něco vevnitř, jakoby, že mi tam něco zahřívá, no. Takže co bude prdel, až tady úplně zhulákáme, natočíme to, já to pak doma zapnu a třeba nepůjde zvuk nebo něco, víš co, no, to třeba úplně na prázdno bysme jeli prostě takzvaně. Počkej, já se musím rozhodnout. Ej, zkouška. Tak už se cítím hned líp, tyjo. Ty jsi rozepnul poklopet? Jo. Čekám, až tam někdo vklouzne. Zajímá mě, jaký tady ten podcast bude mít úspěch, jestli by diváci měli zájem o něco takového víc free, kde neřešíme konkrétního hosta, konkrétní témata, nebo takhle já konkrétní témata s tím hostem, ale že jako, že tady mě by, jsou... Mě by zajímalo u tebe, to jsme se ještě, protože jsme se neviděli od té doby. Co ten Justin Bieber, ty vole? Kámo, můžu to potvrdit. Mě Justin pak volal další večer, že fakt jede do Česka, že jede za tebou. No mě psal, že jo? Přesně. Já tomu nemám co říct. To ustý, ty vole. Já tomu nemám co říct. Jako, no a já vás pak pozvu do backstage, jakože až, já tady chci udělat takovou jakoby tribunu, tady bude taková tribuna a tady budou dívat. Sever, takzvaně, tribuna sever, tady bude. Tribuna sever, tribuna jich. No, jakože
No, těším se. No je to hustý, kámo. Hmm. To je jako fakt jako cením. Je to hustý, jo. To si řekli, Honzi, když ti volal. Hej, on mě volal, že čau, ty se znáš s tím Ivanem. Říkám, jo, jako bavíme se hodně. Hmm. Ono, jedu za ním za podcast. Říkám, jsem nevěděl, že se znáte. A tak říkal, že jste třeba už rok v kontaktu, a kdyby ještě nezačal, jo, jo, už tě namotivoval. On jako by se naučil česky kvůli tobě. Ej, protože tady nevím, proč se to rozesmívá, jestli ten čaj se smějeme vnitř. No, a... jako máš pravdu, no. Jakože má lekce nějaký. Eminem říkal právě, že je po tvojím podcastu taky. Eminem říkal, že až uvidí podcast s Bíbrem, mm-hmm. a že potom jakoby dojede. Mě psal, že dáme Hot 16. dáme Hot 16 challenge. Žižkov Hot 16. Jo, jo, a já, protože oni totiž to je jakoby insight, to ještě nikdo neví, ona se chce rozjet jakoby Hot 16, protože ono bylo dvakrát, ne? Byla Hot 16 jedna, pak bylo Hot 16 dvě v covidu, teďka bude trojka a právě Eminem sem jakoby jede jakoby nastartovat. Tady z podcastu. Eminem dokonce snad má být to, ty vás, Laduškou být ve featu, kámo. Jo, to jsem taky slyšel, kámo. A pak ten... To je fakt hustý, no, a Třískaj má točit videoklip, ten Laduš. Hovno. No, no, no. Hezky. jako hustý, jako podle mě si se to nic neřek Eminem. Premiéra protože... bude v Lajgafu. No, v té vile, přesně. No, ne, oni chtějí zapojit do toho, jakoby takhle, oni chtějí udělat vlastně videoklip, kde budou psi, jakoby hlavní aktéři. A vlastně ty psi jakoby budou mluvit, a jakoby Eminem a Laduška, takhle oni to budou jakoby dubovat, ty psi. Víš, že jeden pes bude mít hlas Eminema, druhý den bude mít hlas Ladušky a tak dále. No, to mi vykradli, kámo, ten nápad. Ten jsem měl v roce 2012, už jsem to... Já jsem si říkal, že on mi to psal. Je pravda, proto Honzi od té doby upozornil v každém videu. Doufám, že to někdo skopíruje hnedka. No tak jakože sami zajímavý věci, jako tak fakt hustý, kam se dostala. Mě jsem chtěli pogratulovat, jako, že to je fakt hustý, no. Jo. Jako kam jako se komu? Dostala. Jako Ladušce. A Ladušce. Hele, to, na mě se tady hrozně jako hostů normálně ptá, jakože třeba právě co si jakoby myslím o tomhle. A já teď to tady můžu říct, protože ten podcast vyjde dřív, ale nakonec bude podcast s Kajumim. Tak nějak se, jak, víš, já jsem všude říkal, jakože ho pozvat nechci, ale jako já Adama považuji, já jsem mu to i řekl, jakože ho považuji jako za... jakože bizárního vlastně taky tvůrce, protože to, co dělá, jakože s tím jakoby nesouhlasím, ale zároveň si myslím, že spoustu lidí by chtělo slyšet odpovědi na ty věci, takže tady v tomhletom případě tady budu jako takový, jak kdyby novinář a zkusím lidem přinést jakoby ty odpovědi. Ale já jsem se k Adamovi teďka vyjadřoval v podcastu. A v jakým? Kde jsi byl? U Ondřeje Němce jsem byl. Uh-huh. To je Fightcast. Aha. A i na Evropě 2 jsem teďka byl. A hej, poslední a to bylo, Evropa byla behind the scenes, jakoby? Nebo behind the Instagram? Behind the TikTok. Ale bylo to taky spíš povídací. Fakt, že mě pozvou, vole, Evropa 2. Já tady teďka vládnu TikToku. Ale jako poslední dobou fakt není, kdo by mi vadil víc, než Adam s jeho... Jo? Pardon? To je ten tetranský čaj. Díváš, to dobře, dáme další. S Aničkou? Jo, jo. Píš to hrábema. Protože... Já jsem se s Adamem dřív bavil, že jo? Když jsem přišel do Prahy, já jsem tady byl novej, tak já jsem se s nima bavil a já vím, že Adam umí být normální člověk. Že on je fakt v pohodě na komunikaci, on má normální přemýšlení, jenomže on je ten, že views a nějaký pofiderní fame řadí prostě nad to být normální, víš? Že on ví, že to je bizarní, že za to schytá bídu nebo tak, ale mu je to jedno. On to tím tuplem vydá, protože ví, že to bude víc řešený. Jako úplně jedno mu to je, jo? Jo, ano. Že čím víc prostě řešení, čím větší bizár, tak on to vydá. Protože prostě on to ví, že pak bude řešený, že se mu tak zase nějak nastartuje sláva a tedy. Mm-hmm. A strašně mě vadí, jak oni si říkají, že jsou marketingoví géniové a takový. Protože jak těžký by bylo vzít moji přítelkyni, Domču, kam on narvadu do spodního prádla a to tisňou TikToky nebo nějaký erotický scénky a jako víš a pak by to sami umě vlastně no jako kdyby, no, jako no jasně to sami taky umě no jako. Zaručený to máš prostě zaručený že v 99% to video bude virál že jo ale za jakou cenu prostě za bizar a oni prostě odstraní že tam je ten bizar a říkají si ty vole dívej kolik to má views my jsme marketingoví géniové. Každopádně na druhou stranu Adam jako moc rád tvrdí, a já to s ním tady samozřejmě proberu a ten podcast s ním asi vyjde vlastně dřív než tenhle, takže tohle to už bude jakoby pozadu a tím si to pak můžete aspoň ověřit. Adam jakoby tvrdí, že vlastně má jako svoji komunitu, vlastně my jsme se tady včera jsme se tady potkali, já jsem končil podcast, on přišel, po mně vysílal, tak jsme se tady jako pozdravili a on říkal, že streamuje 7 let každý den. A že má svoji komunitu jako si dobře vidíte, ale ruky úplně.
Ne, jako, počkej, ty mi úplně zaskočilo 7 let. Že 7 let, jako nevím, jestli myslel, že streamuje teda 7 let, ale že jako teda má svoji komunitu, která ho jako ráda sleduje. Tak co si o tom teda myslíte, když teda člověk má komunitu, která ho ráda, víš to, každý má komunitu. Ty máš komunitu, já mám nějakou komunitu, Robin Veselý má komunitu, i možná Luky má nějakou komunitu, možná, nevím. Tak děkuju. Ale že víš co, každý máme nějakou komunitu a když teda to pro tu komunitu je v pořádku, tak jste teda toho názoru, že jako je OK dělat teda cokoliv na tom internetu? Začni. To si nemyslím, vole, ne, tak jako... I Mike Gepa měl svoji komunitu, víš jak? Přesně. A jako taky, vole, nevím, jako on to přesně, třeba když vezmeme toho Adama, tak je to fakt jako vyloženě žebrání, kámo. Já když jsem se nakoukal na ty streamy... Jsi dobře sundal. Jsem, kámo. Ale když si vezmeme, že on fakt jako žebrá, kámo, on fakt jako žebrá, ty vole, to je jak kdybych tebe řekl na dej mi píčo 200 korun, nebo tě zbiju, ty vole, víš co, kámo, to je úplně stejný, vole. Jo, ať budu, ano. A tak tohle to absolutně, to nezastávám, kámo, tady tu komunitu, tak ta komunita, kámo, musí být fakt vymrdaná, vole. Protože, kámo, ne, to nejde, vole, abys žebral, kámo, peníze, ty vole. Takže to 10 minut. Takže 14 minut, už tady se dostáváme k vyjebarem. Nebo ne, tak pojďme to usměrnit, teda právě, já chci říct to, že každý má svoji komunitu a ta otázka je, jestli je OK, když má člověk svoji komunitu, pro ní dělat jakoby cokoliv, co se jí teda líbí. Nevím, kámo, ale vem si, vem si, kámo, uděláš si, kámo, kariéru na tom, že natáčíš video, vole, rajčo, vole, tak jako co to musí být za lidi, kámo, vole, co to mají rádi, ty vole. Jako sorry, vole, co to je za content? Jako já je to jedno, jak se natáčí, co chce, ale kurva nežebrá, vole, ale peníze, kámo. K tomu dodám to samé. A já kdybych pokračoval, že ti smrdí. Hoši, já tady úplně navážu, že se snažím to potlačit, že mě to úplně hypuje. Ale já proti němu... Já proti němu... Já proti němu nic nemám proti Adamovi, ale sere mě, že dělá tohleto. A on to dělá, jak říkáš, 7 let v kuse? Ne, počkej, tak pojďme se trošku uklidnit. Já chci jenom k tomu říct, že jak Luky říkal, že točí to rajčo a teda a teda. Počkej, rajčo, teďka nevím, co myslíte o to, že kafu, víš, prostě ty jich videa. Jo, a to bys říká rajčo? Ne, oni tam říkají třeba například rajčo, víš? Jo, takhle, jakože trolej jako, ty rajčo. Slova, jakože. Ale já proti tomu nemám vůbec nic, každý kámo, ať si točí, co chce, pokud to někomu neubližuje. O tom mi právě jde, jakoby, ale, no. Kdo to sleduje? Děcka. Proč? Protože Anička si tam třeba vytáhne trošku prsa, nebo se zavrtí, nebo něco takového. A určitě jenom děcka, myslíš? Ne, určitě jsou tam i starší. Jako, kámo, já si myslím, že takhle musím k tomuhle bych řekl, že právě jakoby Anča, jako Hamaňová, jakože kafu, nebo jak si říká, že má jakoby, že zase z toho hlediska, protože kámo dneska na internetu frčí takový ty extrémy, že ona se vydává jako za malou holku, víš co, za malou holčičku. A to podle mě spoustu takových těch chlapů úchylů, jakože no, oni to chtějí vidět. Ale prostě. Furt na tom TikToku to vidí prostě děcka. Když se podíváš do těch komentářů, kdo to komentuje, kdo si rozklikne profil, tak to vidí děcka. A s tím nemám vůbec nic, jakože vůbec mi to nevadí. Ona tam neříká nic špatného nebo něco takového, ale ona pak na dalším videu si promuje svůj OnlyFans. Je to, víš, to je to divný, no kámo. Že ona nejdřív začí... Je to divný, no, kámo. Ne, je, no, brzdí, kámo, brzdí holku. Dobrý ten cír, kámo. Jí, to je, kámo, cír. Představ si prostě dvě fyzy, si teďka z ničeho nic, s tou komunitou, kterou má, začal prostě promovat svůj OnlyFans. Hmm. Víš, to je jediný, co mi na tom vadí. Jako a dá se to fakt srovnávat, jako, že by si fyzi... Jasně, že dá. Ale třeba fyzi, jako, takhle já jsem třeba fyziho nikdy jako nedesil. Já taky ne, já mám fyziho rád. Fyzi je člověk, který je naprosto přesně ví, co dělá. No jasný, těží z toho rakety. A... No jako, co si budem. A jako, dobře, tak dělá obsah pro děti, ale... Já nejsem o to, abych kritizoval obsah pro děti, ale že víš, každý dělá nějaký obsah. No ale to je právě můj point, že ať si dělá klidně obsah pro děti, co je na tom, že jo? Přesně každý dělá obsah nějaký. Ale nemůžeš, když víš, co děláš, když tvoříš obsah pro děti, nemůžeš kámo pak na dalším videu jít a promovat svůj OnlyFans. Jako, no, jakože tohle to spojení jako asi... Ale teď řešíme Hamanovou, ne? No, ne, jasně, kafu, no právě, ale... Já jsem řešil Adama, ne? Já myslím, že řešíme Adama. Tak, no, tak ono to je spojený, že jo, no, jakoby. Okay. Víš, ale... to, že já jsem to i říkal. Chápu, já nemám nic proti, ať si tam klidně štěká na 4 nebo něco takového. To je prostě čistě její věc. Hmm. Jestli to má úspěch, jestli to baví, ať si to točí. Někomu se taky nemusí líbit náš content, který my tvoříme. Jo, jasně. Jenomže musíš mít v hlavě prostě tu brzdu, že hej, okej, vydal jsem se cestou prostě točení tohle kontentu, sledujou to děti, tak prostě nemůžu pak promovat OnlyFans. No ale otázka je, jestli si ten OnlyFans jakoby fakt kupujou děti. Tak vlastně žlutý dolar jsme odstartovali, kámo, po 16 minutách. Mě když bylo 14, kámo, tak jsem si... Chtěl si prostě mrskat páperko. Reálně jsem si, kámo, udělal nad čím, takže já si myslím, že si to určitě kupujou děti, kámo.
Fakt, 14letý, kámo, já kluci, kámo. Myslím, koupí děti. Kámo, který děcko v dnešní době nemá $5. Myslíš, že jsi dítě, a kámo, jo, kámo, já teď ti uvidím nahou, kámo, já si to koupím, ty babe, to hustý. Jako je pravda, zase, když si naléme čistýho vína, tak je pravda, že jakoby já jsem, když jsem byl třeba menší, tak podle mě jako na péčko, já jsem nekoukal to hardcore péčko, ale stačily mi prostě kozičky. Jo, víš, takový ty, byly erotický hry, kámo, super hry, záložka, erotický hry prostě. Tam si prostě chytal pivo, kámo, do bedínky, a ono se otáčela ženská, a potom kolik si chytil, třeba, víš, to bylo prostě top. Já si pamatuju, děcek si to zaplatí, aby svoji oblíbenou influencerku, kámo, viděli jako nahou. Mm-hmm. Kolik? Jako to je true, vlastně většina. Tyva, no jako když se zamyslíš nad tím, že kdyby tohle to sami udělala domy, jedno video, kámo, kolik by na tom třeba mohli vydělat. Nebo Leda, nebo kdokoliv vlastně, že jo. Kdyby založil jakýkoliv influencer. Prostě těch puberťáků si to koupí. Jenom proto, aby viděli prostě. Mm-hmm. Jako tak můžeme to shrnout, protože je to jako jednoduchý a laciný business model, jako dá se to tak shrnout. Nebo je to slovo lacinost jakoby to, co to teda shrnuje, nebo jakože, jak byste to shrnuli tady tu jako tvorbu? Já si myslím, že je to přesně tak, protože bizár prostě v dnešní době funguje, tak to prostě je. A když máš něco záminku na TikToku erotickýho, tak tím pádem se na to na TikToku podívá víc lidí, tím pádem už se to doručí dál. A takhle je to na každém videu. Tak to prostě na TikToku je. Na YouTube by ti to třeba nefungovalo, víš? Protože tam musíš mít video prostě 10 minut třeba. A tam, když by se 10 minut někdo natřásal, tak by to určitě nemělo takový prostě hype, jak když se na TikToku na to podíváš 10 vteřin a tím, že to vidíš jenom těch 10 vteřin, tak už se to posune dál. A tak to prostě, já vím si, každý bizar na TikToku, největší hovna videa prostě mají největší úspěch. Jako je to true, no. A tím se dostáváme k tomu, že vlastně teda na TikToku je možný si promovat úplně všechno a nabízí se podle mě otázka, jakoby, jestli teda TikTok je jakoby bezpečná platforma. Jako obecně, jestli si myslíte o tom, že to je bezpečná platforma, a jak to vnímáte teda? Jako já když tam většinou vidím ty videa, vole, z zahraničí, že tam prostě borka kojí, vole, dítě, má tam prostě fakt jako prso, kámo, tohle nechápu, ale třeba... Ale to třeba není v zásadě tak špatný, že jo, protože furt to má, jakože furt je to něco podle mě jako přirozenýho, víš, jakože není to na sílu, prostě no jo, dětská vznikají tak... U nás ale ne, že jo, protože no, u nás to nemůžeš tady dát. Uděláš, že... No mě smažou ukážeš prostředníček a smažou ti TikTok, vole. Mm-hmm. Tady kdybys udělal tohle, tak ti smažou účet, vole, že jo. No jako to je true, takže u nás to normálně není, jako v jiných zemích asi ho, vole, ale... Ale podle mě každá jiná síť. Prostě máš tam zábavný obsah, ale stejně tak tam můžeš prostě narazit na něco, co prostě tam nemá být. Mm-hmm. Oši, a stojíte si jakoby za svým obsahem, když by na vás někdo přišel s argumentem, že prostě tvoříte hovna. Jako já to teďka beru čistě teoreticky. Tak mu řeknu, ty točíš ho. Já točím publiku. Ne, tak jakoby... Ne, tak co řeknu, tak si to myslím, je to jedno, ví co? Já nedělám nic špatnýho, vole, tam. Já si za svým obsahem stojím, a když to někomu přijde jako ovno, tak je to prostě možný. Hmm. Prostě tak. Ale myslíte si, že máte teda vlastně jako větší procento lidí teda bere váš obsah. Jako tak jasně, jak by tě nesedovali, že jo? Jako můžou tě sedat i ty lidi, co tě jako nemají rádi a jenom ti chtějí psát vole hnusný komentáře, ale většinou tě sledují lidi, co je to baví, že jo? Proto tě sledují, že jo? A hlavně už taky tady jsme nějakou dobu a třeba už tu komunitu máš tak spjatou, že i když natočíš hovno, tak to ti lidi baví. Protože prostě seš tam ty. Víš, vem si, někteří... Jako to je pravda, to je pravda. YouTubeři jsou tady kámo 10 let. A když se podíváš na některé jejich videa, tak to jsou taky extrémní hovna a stejně tam nemají jediný hejtící komentář, protože prostě už mají tu komunitu tak spjatou a ta komunita se na to hlavně dívá kvůli nim. Kvůli nim, no, jasný, jasný. A hlavně, že kvůli té osobnosti, víš, že třeba, že ty lidi tam můžou vidět, že jsou skoro stejný nebo takhle, proto i sledují, víš, jako ne čistě toho kontaktu, ale toho člověka jako samotný. No, já jsem právě chtěl třeba s podcastem jsem chtěl docílit jakoby toho, že OK, budu mít nějaký lidi třeba na Hero, zdravím, který vlastně si ty podcasty většinou, nebo na konci dnes je vlastně pustěj ne úplně kvůli tomu hostovi, ale protože se umím třeba, nevím, ptát na dobrý otázky, víš, ale jakoby to je ta cesta, třeba to jsem chtěl jít já, jakože na začátku to lidi budou hejtit, protože někdo si to koupí kvůli tomu, vole, bejtu Aničky Škulcový a Luktumy na začátku, ale potom zůstanou, protože nevím, protože Ivan prostě umí mluvit, tak tohle to byla právě moje myšlenka i jako s podcastem, tak doufám, že to jako nějakým způsobem bude plnit, no. A vem si, taky si nestojím za všema videama, jako který jsem kdy vydal. Samozřejmě, že když se na to podívám zpětně, tak si řeknu, ty vole, tohle je fakt hovno. Nebo třeba tohle jsem říkat nemusel. Protože... Ale je to asi součást, ne, toho progresu. Protože jsi prostě v nějakém rozpoložení ten daný moment, a ten daný moment ti to prostě přijde normální. Jako byla by blbost prostě jít po minulosti. A už ti to přijde, že je to hovno. Tak, a jako asi byla pičovina, nebo takhle. Podle mě, my když jsme se podívali na začátek svých účtů, já jsem teďka musel, protože jsem měl tu prezentaci pro ty týpky, právě který jsme školili. Tak jsem se díval, ukazoval jsem mi své první video. To byl moment, kámo, ukazovat čtyřem starším lidem, kteří chtějí začít na TikToku, ukazovat své nejstarší video, ale musel jsem ho vysvětlit, prostě v čem to jako spočívalo, no, že
Každý na začátku prostě udělá jsem něco, co... Říkal, já jsem na začátku fejkoval, že jdu na Flyhouse, zaklepal jsem u sebe doma na dveře. Ty vole, kámo, 20 minut a už líkuješ, pěkný, to jsem zjistil, to bude, za 40 minut to bude, no, jsem tam... No, aby jsme tomu pomohli, tak si dáme druhého panáčka. Kámo, já nevím, já se ho nemůžu dát. Ale dáme to na spadě... Mě to teďka příjemně jako by ustálo. Třeba za hoďku, jakože hodina... nebo půl hodiny a panáček. Já bych jako nezapomínej, že tady nebudeme 8 hodin. No ale tak máme tady pak to víno. Ale já bych dal jako druhýho a pak bych jakoby Jak konec, ty vole, tady čekáš. No ty si to dopí klidně, to je na úplně vůbec jsi s Honzem. Před 5 minutami jak tady humlákal. počkej. Já jsem myslím, že po mě skočíš třeba přes ten stůl. Dáme teď panáčka. Hele, dáme. A zařídíme další pěknou 10-minutovku, ale pak už by to byla smrt, kámo. Okay. Takže OK, takže. Ne, tak ale lík proto to je, proto to dobrý drunk stream. Nějak lidi čekají, to zrezervovat. Jako je to... Většina z vás ví, jak to funguje, když jste prostě opitý, co vás napadá. Ne, dívej to, že tohle je risk, ale zase na druhou stranu je to jakoby i odvážný z toho pohledu, že jako víš co, já se taky tvářím, že bole prezentuju sebe, rozvoj, zdravý životní styl a tohle, ale jako je, prostě OK, tak jednou za čas. Jsme dospělí, kámo, jednou za čas, co? Kámo, přesně nebudem s tím znát. Ale když jsme požili, tak víte, jak to je, vždycky mluvíme pravdu, vždycky mluvíš pravdu. Zdravím všechny, co to zírou Hero v líku na TikTok. Kámo, nejsou takový lidi u mě. Nejsou? Tam jsou, kámo, lidi prostě v životě nic neuteklo. Když se prostě pustí a chillují. No, ale mám podezření, že tam jsou jistý podcasty? Jiný podcasty, který... Doufám, že dneska řekneš, který se opičí, kámo, už bys to tady mohl vyslat. No jo, já to řeknu, tak jo. Ale tak já jsem to i podle mě někde řekl už. Nebo takhle, já jsem řekl, že to řeknu. To řekneš, ale ne u sebe v podcastku. No já jsem, ale u sebe. Je můj. Tak to dáme k tobě na kanál, no když to bude k tobě na kanál, tak to řeknu. OK. Pani, se zdraví. Dobro, zdar. Čus. Čus. Jo, dobrý. Tak na vás lidi. Málem to skončilo v sejru. Počkej, kamo, dejte tu ruku pryč, jako by z toho nealka. A pojďme bez zakroucení ksichtu. Tak jo? Po jednom, tak začni ty, přepínej kameru. Tebe ani se nezeškodí. Dobro, budu přepínat, no tak ona, jo. Tak. Jsem poslední. Je na mě, ale kontrolujte to, jo. Okej. Jenom pro ukázku, je to tatranský čaj, 72%, hnus. Hnus. Co je? Jo, dobře, jako dobře. Tak teď ty pojď. Tak jo. Tak já zdraví. Ty. Jo, měl jsem ten záškol. To jako... Dobře to, ne, půl polož, pojď. Ty vole, nech to projet. Ok, přepínám. Jo, to jsem já. Tak na vás. Jo, hřeje mě to, no. Hřeje mě to na žlucku. Drž. Ty vole, dobře. Kamenem, ty jsi to nespolknul. Ty píčák, to pájí! Ne, stůj! Ne, jedeme, stůj. To jedeme dál, přesně. Ale čumá, to je přesně, že si chceš, vole, spohodlnit, napít se vodičky, ono to půjde. Ty vole, já brečím! No, ty jsi... Ty močále, jde. Je to teda na Hero? No, jde to všude. Jako přece nemůžu dát 5 minut na, jako k prvnímu panáku na YouTube a pak na Hero, ne? Jakože první to bude určitě na Hero, ale jako na YouTube bych to zařejmil jako prostě silvestrovský prostě Acast. Já si mám vapík. Chybí tady jako stromeček, no. Kamo, ale ty vole, to je... Alkohol i vapík je od 18, protože jestli ho půjde veřejně, tak vím stejně, že se na to kvůli mě podívají děcka, víš? No určitě, to pro. Jsem přemýšlel, takže první než si dám, tak vám tady upozorním, že to je od 18 let a všichni mladší, kamo, fakt je to zlo. My jsme byli na natáčení filmu, tam byl kompars. Tam to vytáhl každý. Prostě přestávka a oni jdou jak 40 letí chlapi, jdou prostě na cigo. Ale nekuřte až od 18, nebo ne? Ani od 18 nekuřte. Nech si to ustát, nech si ústíčku v klidu. Ne, Honzi, to mi, jako ty vapíky, to je docela dobrý point. To mi řekni, kámo, ale já to třeba, já k tomu nemám jako vůbec jako nějak, jako beru, dávám jiný věci. Jako začal jsem zase pít kafe, přerušil jsem svůj půst kafovej. Jak zacházíš s tím čurízem. Ale, co? S tím čurízem, ty fakt jedu, ale Ital. Ne, jakože v čem to teda tkví, proč jako lidi, proč to máš rád? Hele, většina lidí ti řekne, že to kouří jen tak, ale nikotin. Máš tam prostě 2% nikotinu, ať chceš nebo ne, můžeš si koupit i bez toho. A většina lidí už se naučí prostě něco mít v fuse. Co tě to dělá? Já když jsem od 18 kouřil, já jsem 18 začal kouřit. Já jsem dával, kámo, krabičku kamerek denně. V loni? Ne, před 3 rokama asi zhruba. A já jsem pak se dostal do stádia, kdy jsem dával krabičku kamerek denně, kámo. Krabičku žlutých kamerek denně jsem dával. Já jsem taky takhle měl. Ano, krabičku. Krabičku? Krabičku žlutých kamerek denně. A pak, kámo, jednou, když už jsem začal hrát vysoko florbal, tak jsem si řekl, hej, to musí přestat. Jako vysoko jako zhulenej, nebo že jsi fakt něco hrál? Ne, jakože jsem hrál nejvyšší ligu v Česku prostě. Mm-hmm. Jsem si říkal, hej, tohle už jako možná fakt nejde, už jsem začal být jako docela pomalejší oproti ostatním klukům. Nechali to střevo, kámo, do... A šprcka. A já si myslím, že v tomhle mám silnou mysl. Já jsem prostě ze dne na den přestal.
ale už jsem byl naučený něco si dávat do pusy, takže jsem pak, já nevím, začal třeba víc žvíkat víkačky nebo tak. A já to mám podle mě prostě kvůli tomu, že jsem zvyklý něco mi prostě mít v puse, víš, tak to mám kvůli tomu. Ale já taky, já kdybych chtěl, tak prostě přestanu, ale kámo, ale to je nejkližovitější věta. Ne, počkej, to říká každý alkoholik, každý feťák, že kdybych chtěl, tak přestanu. Jo, ale my máme takovou vůli, jak říkal Honzi, že když chtěl, tak prostě přestal. Já jsem to měl stejný, já jsem taky kouřil, ale jednoho dne jsem se prostě rozhodl, že nekouřil a nekouřil jsem. Musíš mít také nějaký impuls, protože nemůžeš si říct, od dneška přestávám a přestaneš, protože v 99% nepřestaneš. Ale vždycky máš nějaký vnitřní impuls, tak si řekneš, že jo, teď přestanu. Protože vem si, jak jsem byl teďka v tom týdnu v Turecku, já jsem ti to říkal, kamo, já jsem to nepotřeboval prostě po třech dnech. Víš? Jako kraťák. Ano. Může kraťáček. Já dávám rok a čtvrt v kuse a vem si, já jsem byl No, ale u kraťáčku je to něco jiného, mi přijde, jakože. Nevím, no. Jak funguje nikotina, jsem nikdy nekouřil, tak nevím. Jakože co tě to dělá, jako v hlavě? Podle mě to máš prostě stejný, jakože když si to dáš, tak seš pak vykladněnej. Ty vole, tam nevidět, jak můj poklopec, jo? Podle mě to máš jako ze všema prostě, když je někdo, já nevím, někdo může být závislý, ty vole, na cukru. Víš, a když ho nemá, tak je prostě takový, ale když se ho dá, tak je prostě v čilu, jakože máš to. A většina lidí prostě kouří kvůli stresu, že jo, protože nikotin uklidňuje, jakoby. Že vyklidní, jo? No. Jako já kraťáček nedávám kvůli stresu. O tu pítí hlavu. Já kraťáček dávám právě kvůli tomu, že se chci jakoby úplně do něčeho vrhnout, úplně do jiného vesmíru, víš? Já jsem taky začal dávat kvůli maturitě, že jo? A soustředil jsem se, kámo, jak... Kámo, to bylo období, vole. Tvoje vatová stěna a vole, maturita, kraťáček. To si pamatuje... Já na to hrozně rád jakoby vzpomínám, kámo. Kámo, to bylo nejlepší. Jak jsme se vrhnuli do TikToku, víš? Teď už to tak kouzelný není, každý si jede, vole, biznisy, spolupráce, no, víš, jakože... No, vidíš, že ty peníze, že jo, musíš. No, jasně. Protože bys chodil nějak do práce, nevěnoval se tomu tak, ale předtím, kámo, všichni jsme si jeli svoje, já jsem chodil do školy, ty jsi měl svoji práci, že jo, jsem přišel domů a prostě jsme si točili, kámo, a nezajímali nás, jestli z toho budou peníze nebo nebudou. Luk to má vlastně Luk to má furt stejně na to, on prostě furt nic. Já jsem čekal na víkend na privátu vždycky, no. Přesně jeden jsem chilloval u Netflix. Ne, ale tak pojďme se k tomu jakoby vrátit, protože spoustu lidí si myslím, že furt nebude vědět, kdo to je Ivan nebo Luktuma nebo Honzi, ale my jsme vlastně začali ve stejnou dobu, my jsme se vlastně v tu dobu nějak jsme se k sobě dostali. A přes Gabena, ne? No, nějak tyjo, pravda vlastně, shoutout Gaben, vlastně Gaben nás hodil do jedné skupiny, tam Luk Tuma teda nebyl, ale nás dva, tam jsme byli my dva, vlastně ty jsi byl zase v jiné skupině, kde já jsem nebyl, takže jako v klidu. Ale to byla ta lepší. Ale hele, hoši, to bylo hrozně hezký, já jsem, musím říct, že jsem strašně rád, že jsem konečně byl na začátku nějaký věci, kde teďka jakoby jsem z těch už vole prvních vlastně, který z toho těžej, jakoby, když to tak řeknu, že jo, protože TikTok je teďka jakoby můj život, nebo no, je to můj život vlastně, jakože jo, je to ta sociální síť, nebo sociální sítě obecně, tak díky ním se dokážu živit, díky ním prostě, vole, zarábám miliony, kurva, že? A je to, vždycky si na to hrozně rád vzpomenu, když jsme se do toho vrhli, jakože pojďme to dělat, nebo pojďme být, vole, největší youtuberi, tiktokeři, samozřejmě youtuberi jako opožděně, ale tiktokeři, protože to každý disil v tu dobu, jakoby. Jak na to vzpomínáte vy? Jako já hrozně jako nostalgicky, hrozně si vzpomínám, jak jsme volali poprvé, víš, jakože úplně... Hele, já taky, no a právě pro mě to bylo všechno nový, já jsem fakt vždycky chtěl tvořit a být prostě známej. A já jsem nehleděl na to, že ty vole, teď je pravý čas začít na TikToku, nebo teď není pravý čas, už je to pozdě. Prostě jsem začal a teď postupem času přesně vidíš, že to byl ten asi nejlepší čas, protože se začalo převracet to, kdy na to lidi nadávali a kdy tam začali chodit. Takže prostě jsme sebou nabrali všechny ty nový lidi, že jo, od začátku vydávali nás a proto teďka máme jméno, jaký máme, ale já na to svým mám jenom rád, kámo, já jsem přišel ze školy, já první co, tak jsem vytáhl stativ, prostě začal jsem točit TikToky, vůbec jsem nevěděl. No podle mě, kámo, mě přišel, že ty si do školy ani nechodili, já jsem pracoval už tu dobu z domova a ty si byl, ona to furt jsme si korona. Furt jsme si ale psali. No hlavně to bylo, že v době korony, proto se to podle mě tak jako poslal jo, ten TikTok, protože kámo, to se prostě, doma. To se stalo prostě jako to úplně osud, no, podle mě. Protože všichni byli doma, že nudili se, tak co můžeš dělat, vole, scrollovat TikTok, kámo, a dělat si úkoly, vole, přes počítač, že jo. Pravda, no. Takže kvůli tomu jsme se nebo streamovat. Nebo streamovat, že jo. Taky, že jo, pak jelo na Instagramu, když jsme streamovali. Ale kámo, pamatuju si náš první hovor, kdy jsme tam byli ve čtyřech. A nebo v pěti a vymýšleli jsme video, jak natočíme na YouTube. Jako myslíš v rámci Epic Bros. Jo, já jsem se úplně udělal, já jsem říkal, jo ty vole, tak teď už jsem součástí nějaké YouTube crew. No ale šli a něco jsme udělali, jako no, OK, tak jako nedokázali jsme to jako udržet, ale něco jsme udělali a to já na tohle strašně rád vzpomínám, protože jako víš, teď už je to rozjetý, teď už je taky jako, že udržuješ něco, co jako je, ale když něco vytváříš na začátku prostě, že jo, stejně jako Luktuma, vole, každý pátek večer nebo sobotu pozýval lidi na stream a vždycky Luktuma zapl stream. Víš, ty jsi byl, kámo, ten, ty jsi byl spojovač lidí, podle mě, na začátku, víš, jako, kámo, že... jako,
nechci to takhle jako říkat, ale kámo, já jsem ne, ten, který jako... všechny tak jakoby fakt jako spojil, ale vole. Ale musím si tady dát kredit sám sobě, kámo, streamy jsem rozjel podle mě já s klukem z Bestrika. To je možná pravda, ale já jsem byl takovej ten, já to myslím jako v reálném životě, že třeba, že se něco domluvilo a já jsem, že ho domluvil, pojďte se, no, se známíte se, ty jsi byl, protože byly skupinky a ty jsi byl vždycky jako ten, který mezi vlastně byl v každý skupince. Podle mě Luktuma nechyběl v žádném vole společném chatu na Instagramu. Já jsem teda nebyl nikde, já jsem byl vole v Epic Bros a vole, jak jsme to měli, jak to bylo pojmenovaný? Kurvia chlás? Ale je pravda, že jsem vždycky třeba napsal, jo, pojď s náma, budeme mít takhle privá, že se můžete seznámit a všichni jsme se fakt takhle seznámili, i s těma youtuberama starýma, víš, že jsem se takhle přehodil. Hele, ale těch lidí bylo jako tolik, že se nikdy nedá udržet nějaká jako straight line v tom, že to budou prostě kámoši. Kde se to posralo, jakože? Kámo, jak už vás tam 10 na jednom privátu, tak si prostě nesedneš, nebo můžeš si sednout z 10, ale prostě k někomu máš blíž, tak se s ním pak bavíš víc, že jo, na to se navážou zase ostatní lidi, takže prostě ty ostatní už vyopneš, protože nedokážeš udržovat kontakt s 20 lidma prostě. Víš, jako my jsme neudrželi skupinu o 5 lidech, no, že jo, právě. Nebo jakože udrželi tím, že jsme furt kámoši a vlastně my jsme se nikdy jako nerozhejtili, že jo. No jasný. Nebo že ty se domluvíš nějaký den s někým, vole, že jsi s ním... Pak ta druhá skupinka se nasede, že s ním netrávíš, vole, vůbec čas a takhle se takhle, co se s ním? Hej, ale ono to takhle je, kámo. Jako kámo, já si neřím stoupnout, jestli jak si stoupnu, ale jdu se mi chcet, jo, tak je to konec. Já to říkám, já jsem jako už trošku možný, ale kámo, je to tak, že jo, že bylo to takhle, že jsme se domluvili, kámo, s někým, ale tam ty ostatní jsme nepozvali, tak oni se nasrali a už jsme se tak jako přestávali. Jakože a tam to začínalo, jakože že no? Neschody, jakoby. Ano. OK, a Honzi, když se vrátíme k tomu streamování, jak jsi říkal, že jo, hezky vem si to klidně, já ti dá ti naliju, počkej, jako správný Moravák bys měl vědět, že si nikdy nenaléváš sám. Pardon. Luktuma, kromě Luktumy. Já jsem Moravák, ale Burák, takže vždycky jsem flašku. Ty jsi Moravák z Prahy. Nesnáším víno. Říkej. Jo, a stop. Ty, to je dobrá sklínka, kámo. To je dobrý galon, ukáž to na kameru ještě. To je litrovka, ne? Je to litrovka, ne? Podle mě je to červené víno. Dětěl jsem tady, jestli víš, který piješ vlastně vůbec. A piješ rulanské šré pozdní zvěr. Chci si vždycky zamíchat. No, no. Geometrie, čuknout. Geometrie. Co jsi chtěl zeptat? Chtěl jsem se zeptat na to, jakoby, když tenkrát už si viděl třeba, nevím, byl myslím třeba 20 tisíc jako sledujících a ten jednou kluk s kamením. Cítil jsi z toho, jakoby, že to tam jakoby... Cítil jsi z toho tu kontroverzi, která ti přinese to, co, po čem toužíš? No jasnačka, určitě, kamo. To bylo jasný, jakože... Jo, proto jsem to dělal. Jakože z začátku, protože... Až chceš nebo ne, tak on tady měl nějaký jméno, prostě kluk s kamením. Sice bizarní, jako nemá takový čísla, ale stejně ti lidi, když už se týká něco něho, tak ho znají v podvědomí, tak se na to podívej. A... Tak jsem se, jakože, tak jsem s ním z začátku streamoval, hejtili jsme se. On, ty vole, nevím, jakože fakt jsem z něho měl v uvozovkách prdel, protože to, nevím, jestli on měl i prdel ze mě, protože to, co tam někdy vykládal, kámo. Podle mě on tě miloval, svým způsobem. Jako taky myslím, no? Že byl zamilovaný, no. Já si myslím, že tě měl fakt rád, jakože, reálně. Hele, ale pozor, já vím, že on dokáže být normální. Já fakt vím, kámo, že on to dokáže, já když jsem se s ním párkrát bavil, tak já jsem ho nepoznal. Říkám, ty vole, co je, ty jsi byl v nemocnici nebo co, jako, že on byl fakt normální. Kde by tam napravili, vole, na nemocnici. Ale bohužel on je přesně takovej prostě, že ten člověk, že radši bude kontroverzní a bizární a budou se lidi o něho zajímat, než ať je normální a nezajímají se o něho. Mm-hmm. No ale takhle, ta otázka, cítil jsi teda jakoby ty číslička, že by tam mohli jako přijít, kámo, na začátku? Na začátku jo. To jsem cítil i já, my když jsme fakt všichni třeba ty 4, když už to šlo na Instagramu, mohli streamovat, kámo. Kámo, tak to jo, tak to sypalo. Vem si, že každý stream vždycky někomu při... Minimálně 300 followerů. Kámo, já jsem 40 tisíc lidí na Instagramu za měsíc a půl. No. Kdo to dá, ty vole? Když nemáš nějaký... No teď už, no jasně. Streama jako má kámo na Instagramu. Takhle se vyhypil, takhle všichni jsme se vyhypili. No tak jsme se i seznámili. Takhle jsme se i hodně toho, no. Na parta, která držíme teďka, jakože převážně prostě 4 náš drip house. Tak jsme se seznámili všichni tam, no. Ty co? Jako dobrá pičovina to vlastně odstartovala teda. Pak už jako mě to i sralo, protože z začátku ano, dělali jsme to i kvůli číslům, ale i kvůli té zábavě prostě. Z začátku se to ne, tak jasně, že jako takhle, kdyby ti to nebavilo, tak no to vlastně právě, jako neděláš. Dobu, že ale vlastně... pak to začali všichni už dělat jenom kvůli číslům. To jsi už fakt viděl, kámo, jak
ty víš, vznikaly skupinky, ty vole, no, jako obyčili po všech. A úplně lopaty tam začaly být. Jako, začali si to nahánět prostě, že... Já jsem to třeba moc nedělal, proto nemám tolik followerů, že? Já jsem vlastně chtěl spíš s váma, ale já jsem se neznal s těma lidma třeba. A vlastně v tuhle dobu, že i začali i ty velký youtubeři nadávat na to, na ty tiktokery, že jo? Jakože si to všimli, že tiktokeři najednou Instagram. No, jasně, kámo. Najednou YouTube. Jsme rychle začali růst. Tak je to nasalo, víš, že mají konkurenci, vole, prostě, že jo. To je jasný. Jako, já si možná chápu, abych možná, nebo nevím, já si myslím, že by to bylo asi jedno, vole, ale... Ti největší tedy tady už mají svůj píseček, tak to mají úplně u prdele. Když mají svou stálou komunitu 8 let, tak ti může být u prdele, že tam nějaký Pepa z Dolní, ty vole, no, začíná mít hype. Jaký Honzi, vole, odkud z Hradiště. A co jim vezmu, víš, jak oni mají svoje fanoušky 10 let, kteří jsou vyrostený, prostě jsou s nima zpětí. A koho to sralo? Pamatujete si někoho, kdo se k tomu třeba i vyjádřil? Kámo, Peťáky to sralo, to si pamatuju, ty byly úplně nasadné. Já vím, že když jsme se s ním bavili, tak by úplně, že úplně byli... Jako párkrát se jak mě donesl. Jak to děláte, ty vole, máte už víc followerů než my na Instagramu a takhle, my jsme tady, vole, 7 let a vy za ani ne rok. Jako to je pravda, TikTok podle mě přinesl takovou tu jakoby ad hoc. Já nechci říkat slávu, ale jakoby přinesl a čísla prostě přes noc, jakože. Mm-hmm. Ale teď už se to neděje. Ale my jsme taková ta první vlna TikToku, ne? Bylo vlastně když... třetí nebo druhá. Ne, TikToku? No. Teď byl musical, ne? No právě, třeba v první je... To samý, jak kdyby, ale... První je podle mě jako, že Kaju Mimina, Ondy Mikula a tady ty, že jo? A potom jakoby druhá asi, ne? Asi druhá. Nebo třetí je teď, ne? Jakože. A kde je třetí, vole? No to už nevím, já sleduju jako naši bublinku. Jako já fakt, kde je třeba? Kdo se ptal vlastně? Ne, jako já neznám, jako, že by se někdo tak jako teďkon v tuhle dobu proslavil nějak hodně. Ale vole. Oni to mají i těžší, kámo. Nemají, protože... Teď to mají těžší, jasně, že to mají těžší, protože tam každý točí. No čím to bude později, tím je to vždycky těžší. My jsme naštěstí byli furt ještě v tom, jakoby takhle, i ten musical TikTok a pak je, vole, TikTok... Prostě tam, kde jsme byli jakoby my na začátku, že? Ale tam, kde jsem já dysil lidi před zrcadlem a Honzi vyprávil storytime. Tyba, to mě tak sralo, kámo, co ti musím říct, já jsem tím měl chuť rozbít držku, kámo. O, pozor, kámo, 40 minut. Ale pak jsme se seznámili, ale byl spoj. Kámo, já jsem Budíkovi říkal o tobě, no tady ty Luktumové, ty jenom využijem, taky má nějaký čísla, víš, jakože... Ale mám tě rád, vole, jsi dobrý jako kluk, vole, to je dobrý. Na tebe jo, i tak. Tady taky, jo, když se někdo ptal. No, neplivej mi tady, ty vole, prokop mi naučil litr za úklid pak. Lidi na TikToku právě teďka se naučili přesně jenom swipovat, ale už nedávají ty followy, víš? Už je nebaví ho video, tak... Ano, už je to dvakrát těžší, mi to přijde. A teďka někteří lidi mají fakt na každém videu 150-200 tisíc, ale followers jim nerostou. No, jsou profily, který mají méně followerů a mají jako raketu views třeba právě, ale nerostou followři. No, protože to bylo, že jo, tehdy, jak jsme tam byli my, nebo jakože i předtím vlastně Ondy Mikula a Adam Kajomi, tam bylo hrozně jednoduchý, protože těch tvůrců tam bylo málo. A proto třeba, já nevím, i ten týpek z TikToku, jak se jmenuje ten Větnamec, který má David Duc. TikToku. No, taky začínal, že jo, v té první vlně vlastně, takže ten nazbíral snad 300 tisíc za 3 měsíce, to měl jako marketingový claim a jako to dneska nejde, to nejde prostě. Já mám 280 tisíc a hustlím to, jako snažím se fakt jako hodně to hustlit a jde to pomaličku, prostě nevím, třeba 500 vole za den prostě nebo tak, jo, ale pomaličku, to není, že to bylo 10 tisíc za den. No, nechápu pravdě, kde ty máš Honzi 3/4 milionu lidí na TikToku, ale furt jako tam ten nárůst furt je, jakoby já no, asi tam vybavím ty fejkový rvačky. Volťák, vole. Ale to byli spíš toho, to byli spíš na tom, na Instagram. Ale, kámo, já jsem to říkal i těm podnikům, kámo, teďka jsem tě v prezentaci použil, jak jsme byli s podnikatelema, peci pocičku, jak jsem tě použil v prezentaci, že seš právě jako s Domčou ten příklad, který dokázal vyrůst jakoby z 0 na 100 za hrozně krátkou dobu. To nikdo jiný to neudělal, upřímně. Ale neřekl jsem jim, že to bylo vleda na nějakých hrvačkách. ale taky je to. Největší nárůst byl během storytimeu, kámo. Kámo, já nechápu, kde mezi 200 a půl milionem, nevím, kde se to ztratilo, jakoby. Hned. Nechápu. Fakt rostl o několik tisíc nějaký den i prostě 10 tisíc followerů. A to bylo jenom, že jsem to rozdělal na dva party a ty lidi to fakt bavilo, tak mi dali follow a na ten profil se vrátili. Já jsem měl, ne že by prostě to viděli ve foru a přijeli, ale oni se na ten profil vraceli, protože já jsem měl takový návštěvy profilu, jakože když si to rozklikáš v analýze, to bylo neskutečný, ty vole, já jsem si říkal jako, že cože, a pak během 2 měsíců jsem se nadal a měl jsem 500 000 prostě na TikToku. Spíš nechápu, kolik měl těch příběhů, kámo, to by se stalo takový věcí, ty vole. Hele, jakože... Kámo, Honzi, pojď nám na rovinu říct. Hele, hodně jsem si, no jasně, kámo, kolik některý... procent příběhů, kolik třeba z 10 příběhů je úplně vymyšlených, který... Hele, z 10 příběhů řekněme, že 3 jsou vymyšlený a 2 nejsou moje. Takže 50% je úplně bullshit, kurva. Ne,
Řekněme, že fakt jako 30% jsem si některý prostě vymyslel třeba. Ne, a nebo některý domyslíš story, jakože. Ale ty spíš dělal, že jsi i psal, že jakoby divákům jak řeknu svoje a ty jsi to jo, jakoby řekl, že ale... jak si nějaký na to mají názor. Já jsem si hlavně vymýšlel spíš ty strašidelný příběhy. To jsem si vymýšlel, ale fakt jako, že ty hovadiny kamo z flipu a tak, kdybyste mě znali prostě ve 14, 15 letech. Lidi, co mě znají prostě z Holešova, jestli to někdo vidí. Tak kamo, kdyby mě znali, tak ti lidi tam nepíšou, jak je to fake a tak, protože ví, jaký jsem byl hajzl, co jsem dělal za hovna prostě a co všechno se nám stalo. Ale samozřejmě, tak jak to říkal Fety, nějak se to stalo, ale já nemůžu přijít a říct, hej, šel jsem do Kauflandu, tam jsem se pohádal s důchodkyní a šel jsem domů. Hmm. Já to prostě musím nějak povyprávět, víš? Hmm. Takže ty emoce prostě do toho dodělám. Ty některé prostě maličký zápletky, já nevím, že mi třeba neřekla hajzle, ale já řeknu, že mi řekla hajzle, víš? A takový, jo, jako já tomu rozumím, samozřejmě, jako, ano, přesně, jako Fety je skvělý příklad toho, já jsem třeba Fetyho z Corky úplně žral, jakože, jako, Fety se mohl jít projít kolem baráku a udělal by z toho kámo story, jo. Prostě na, přesně tak. A jako upřímně, Fety je asi snad jediný tvůrce, u kterého jsem se upřímně smál. Mm-hmm. Jako, že jsem měl fakt jako rofl prostě. Mm-hmm. Vaříme s Fetym a ty storky, prostě ten týpek měl takový jako kouzlo. A ne tím, že byl prostě tlustej, ale tím, že to uměl fakt dobře vyprávět. Víš, spousta lidí ho sleduje, protože to je prostě jako tlustej týpek, který je jakoby vtipný a tím je to vtipnější, ale prostě on je fakt jako, on v hlavě prostě úplně jinde, jakože no. On po 160. kámo vyprávěl příběh o tom, jak se posral v obchodě. Já mám taky. A mě tam 160. bavilo, kámo. Jo. Za to čuměl opět. No já jsem si opakovaně pouštěl, protože on vždycky ty jeho keci, vole, u toho prostě, s tou mámou, vole. Jo. Nechápu. Kámo, jako, no to je jedno, ale ty se dostanu k vám, vole, vysmrdí. Teď mi kurva řekněte, Epic Bros, Epic Bros, kámo, Epic Bros, uh-huh. Ta záhadná věc, jak se, vole, někdo ztratil, tak teď mi řekněte, kolik procent z toho je pravda, vole. Počkej, musíme jenom upřesnit, diváci, co posloucháte, my jsme měli na, já, Honzi a dalších 5 TikTokerů, jsme měli kanál Epic Bros, máme, kde je video člen Epic Bros unesen v Praze. Tehdy jsme streamovali, byli jsme na BNBčku zavřený, tehdy v covidu. Bylo to nelegální dokonce, ne? Jakoby, tehdy jsme vlastně jako nemohli se stýkat. Ale točili jsme, takže práce. Jako my jsme točili, takže to bylo za účelem práce samozřejmě. Tak jsme se střetli na BNBčku, kde jsme prostě úplně out of nowhere mysleli, že Honzi Michálek se ztratil. To bylo nejvyšší. A Honzi, dej to na pravou míru. To nebylo out of nowhere, kámo, já jsem natočil video v metru, jak zvu čupapi muňaňo. A za mnou byl nějaký týpek s nosem. A mě tam někdo napsal, že strašně moc lidí tam psal, hej, za tebou je doktor Mor. A ty kurva, kde je doktor Mor? Jo, a pak jsme začali hledat, a tak nějak jsme se tam všichni začali bát, a teď, ty vole, natočíme, že tě unesl doktor Mor. Nebo něco takového, ne? A pak jo. No se vlastně chytli toho, že se chytneme té postavy. A ty lidi, já to tady vyměním, ať to ubíhá stejně. Jo? A ty lidi úplně, pane bože, to je fakt pravda, ty jo, kde seš, Honzi? A opět říkám, no ty píčo. Ale byla to pravda, lidi. To je reálný video, on se fakt strašil. Mě lidi tomu věřilo, kámo, i kámaši, my jsme jim přece volali. Kámo. Teď to je pravda. Někde Maru rozeskala, někde stála v autě a čekala, až volej dáme jakoby impuls k tomu, aby tě jela hledat někam. To bylo fakt. No, to bylo úplně crazy. Jo, a ještě k tomu videu, jak se střelil Gabena. Jak to? To je real. Jak co? Jak jsme stříhali Gabena? To bylo real, no, ty vole. To ne, my jsme, Gaben věděl, že se jde stříhat, ale nevěděl. Čum, to byl prank v pranku. To byl totiž prank v pranku. My jsme, on věděl, že to, on věděl, že točíme video. Je to, jak se to video jmenuje, kurva? Šílený barber, nebo falešný barber. Ne? Falešný barber za 50 korun se to jmenuje, myslím, na Epic Bros. Ale Gaben věděl, že se jde stříhat, ale myslel si, že ho prostě jenom ostříháme a bude z toho video. Ale nevěděl, že mu to barber úplně dojebe, že mu rozmrdáme šlehačku v oksicht a že ho ještě co nakonec přišlo, že je šlehačka a šlehačku to skončilo. No prostě, že se stane jakoby to, co se stalo potom ostříhání, takže to byl prank inside prank. To je hustý, ne? No to je škoda, že tam s náma nikdy nebyl, to byla prdele jak hovado. A my jsme si nejednou říkali, že bychom znovu nemáš na to BNBčko jeli. A víte, který story tam je pravda? Že mě ale už Mareš vylickal, kámo. Ne, to mi na mě skočilo nedávno, kámo. Takže počkej. Je fakt pravda. Honzi Michálka vylískal Leoš Mareš? Ano, ale jako pozor, zase jsem to zvedl, ne že by mě vylískal, jako že by mě vzal, ty vole, propleskal mě. A mu pěstí. Ale ne, pak kámo, dostal jsem 2 nebo 3 pohlavky od Leoše. Hustý. Kámo, to prostě nevěřím. Kámo, je to fakt pravda, Leoše, jestli to tak teďka pamatuju. Máme číslo? Já mám na ní. Jestli to Leoš vidí, tak může si vzpomenout a najít fotky, kámo, popíšu ti to přesně. A lidi, co jsou z Leoše, tak mi to teďka uvěří, protože taky detaily, který tam povím. V ten moment v Gimplu, ještě nebylo vedle Gimplu starý hřiště, ale byla tam taková bouda, ve které si sedal s kámo, když prší na tom nádvorku. A tam on měl autogramiádu vedle
Stojanu na kola a byla tam raketa lidí a byla tam Gábina Gunčíková, která byla v té době v finále Superstar. Mm-hmm. A já jsem tam šel a měl jsem mít počítače. Že to sedí, když tam v životě nebyl. Ne, jakože sedí ta Gunčíková. Vždycky po škole jsme měli hodinu počítače v té moment, protože ne každý měl počítače doma, tak si mohl jít na hoďku zahrát prostě po vyučování, byl takový kroužek. A pan učitel tam nebyl, takže jsme měli volno. Tak já jdu klasicky domů ze třetí základky po hlavní silnici, kdo ví, je tam nádraží a za nádražím je gympl. A tam je zničený tam raketa lidí, kamo, a tam Leoš Mareš. A mě volal taťka, kde jsi? Říkám, na počítačích. No to nejsi, protože David, můj nejstarší brácha, měl, on se jmenoval, teď nechci plácat, myslím, pan učitel Chmelař, to měl a nebyl tam, že jo, takže samozřejmě byl David, takže to věděli, že nejsou ty počítače. A já jsem na počítačích. No to teda nejsi, protože David doma říká, že nejsou. Tak v ten moment jsem spanikařil, ale furt jsem chtěl ten podpis, kamo, od Leoše. Takže jsem to poprvý přeběh, on mě poslal do prdele, po druhý jsem to přeběh, on mi prostě jako řekl, ať nepřebíjem, a po třetí, když jsem to přeběh, kamo, tak mě takhle vzal, otočil mě, dal mi dva pohlavky a šel jsem do vajzlu. Leoš. Takže v Clash of the Stars jsi jednou že to je pravda. A kamo, jako já bych se vyriskoval taky teďka, nestáším, když někdo předbíhá řady. A představ se takovýho malýho tlustoučka, jak tam takhle běží kamo dopředu a jde předběhnou všechny. Takže já jsem si to zasloužil, jako to není něco, co bych chtěl proti Leošovi nebo tak. Ne, tak jasně, ale... jasně. No, že když už jsme u Leoše, tak co si o něm o Leošovi myslíte? Za mě je prostě frajer. Kamo, to jak dokázal, kamo, jak se prostě, já jsem... Ne, že bych ho jako přímo pozoroval, ale jako vnímal jsem to, jak od začátku, víš, taky ty malinký soutěže, vole, nebo prostě taky ty sračky v televizi, jak moderoval, kámo, tak tam se postupem času, vyhypoval a kámo, on to fakt moderoval Piková dobře. Trojka. Fakt to moderoval dobře, kámo, protože tam, kde teď je, že jo, vole, protože teď nejznámější Čech, vole, jako, že jo. Asi není jiný moderátor, kryby, jako... Tak Sokol je dobrý, vole, taky, že jo, Ondřej. Ale víš o něm, i když nechceš, víš, a to je hustý, jakože. Jakože prostě ho zná celá Česká republika. Ale prostě ten Leoš prostě uměl mluvit, kámo, uměl pobavit ty lidi, kámo, všechno, vole, takže já ho cením jako fakt hodně, můj idol. Jo? Já jsem teďka nedávno, jsme měli spolupráci s ním, jsem mu sdílel z mojí přítelkyní staré pecky. Koncert co měl, jakože. A jsem si taky říkal, ty vole, že chustý, jako. Že prostě fakt Leoše považuji jako za někoho, kdo tady v tom přesně, kdo v internetovém světě jako znamená fakt hodně, protože prostě znamená. I když nemá třeba takovou aktivitu na Instagramu, tak ale stejně ho znají všichni. Přesně, každý. A on ji vlastně nepotřebuje, jako no právě. On už to má monetizovaný prostě dost. To je prostě fakt, každýho, koho se zeptáš, tak ví, kde je Leoš Mareš, kámo. Protože já, když mi bylo třeba 10, tak byl pořád, který se jmenoval ESO, a tam pouštěli vlastně jako třeba, nevím, top 5 písniček, jako z rádí za týden, myslím, nějak tak to bylo. A byla tam Tereza Pergnerová, byla moderátorka, jako taky asi jedna z nejznámějších v Česku, jako mezi ženama. A pak Leoš, ale už tam vždycky nosil ty jeho kaváty prostě v tom pořadu. Ale tam vlastně odstartoval, on už si prostě v roce 2005, podle mě, nebo někdy v roce 95, možná si koupil Ferrari, prostě víš, co úplně. A kamo, kdo vypadá dvakrát za sebou, vole, autoánu? Je to, a ještě neumí myslím, že to je Čech, kámo, ne, já se ještě neumí, ale umí to, kámo, s těma lidma, víš co, kámo. Ne, jasně, nebo takhle, pojďme si na rovinu říct, to není o zpěvu, je to o show, no, jakoby, je to o té zábavě. On jde pořádat koncert, ale není to o koncertu. A vypro na autoarenu, kámo, to už ti musí světit, protože ten borec je o sobě sám. Jakoby koncert, který není o koncertu, kámo, jednoho dne může Honzi Michalek podat autoarenu s nějakou show. To bych se posral. A to se nikdy nestane. Ale ne, jako jo, fakt, že jo, ty vole, je to prostě hustý, kam se ten člověk dostal, ty vole. No a prostě každý, vole, každý. Mě třeba zajímalo, kolik má Leoš na účtě. On víš, on už před prostě 10 lety, nebo říkám, před 20 lety si koupil první Ferrari, potom dával, když jsem ho jako aktivně sledoval, tak prostě on chodil jen do Pařížský, utratil tam půl míče, jen tak. Já jsem se díval, vybíral kamo papuče domů, myslím to vypadalo, nebo jak, co nosil Grinch, Moncler, víš, jen tak. To byl takový oranžový, co bys koupil ve Family. Prostě fapuče za 30 litrů třeba. Možná víc ještě, já nevím, jako jenom říkám. Je to šílený, kámo. Jako cením ho. Má se dobře a přeju mu to. To vlastně. No teď bych se změnil trošku téma. Dal bych to na Love Island. Love Island? No to jsi docela trošku do toho pustil, tak bys to mohl. Já? Ne, v poslední moment taky. Hele. Tak tady můžeme probrat prostě, co se stalo za poslední dobu. No určitě, nahazujte. Jako takhle, já tady dneska nejsem jako moderátor, já tady jsem jako... Právě, že se tak ptáš, takže bych prostě začal střílet, otázky mi. A myslím si, že tady budeme 4 hodiny. No, tak vychází. Takže... No, tak si to doufám, že to sice jsme na Hero už od 6. minuty, ale to nevadí. Tak co Love Island? Jaký má to na to názor, na ty lidi, co teďkon, jak se prezentujou, nebo tak? Ožin, teď tady u mě byla Peter s Gabčou.
jsou asi jako jediný lidi, který od začátku mi přijdou jako sympatický, protože prostě Petra a ona já mám ráda, no. Jsou jakoby moje krevní skupina. Jak jsme se s nimi i viděli v tom Miláně, tak mi jako sedli. Ale zbytek nevím, ale psal mi ten Zbyněk. Mm-hmm. Psal mi ten Zbyněk teďka z tohohle toho, že jste do podcastu, no. Jo. Ale on neví, že já jsem asi 4 dny předtím toho storíčko, že kluci za Islandu vyzývají do kleše a jdou zpátky, vole, za pás. Jo. Já jsem s nimi domluvil trénink, může jít s náma. Top. Takže Padera. Si to s ním můžeme trošku poměřit. Že jsi stejně jako když mě vykombil Jenis, kámo, že Jo, to jsem slyšel. Já jsem mu zavolal dobrý, prostě, já jsem mu zavolal, jako mě to nebaví si psát s těma lidma, víš co. A hlavně říkám si, vole, Jenis, tak on zná look tomu, tak jako... Ale on je v pohodě, on jako... On je troller prostě. Ale já to na něm viděl už, jako já ho neznal, ale když jsem ho viděl s váma, tak si říkám, jako že, no tak, jako whatever, prostě týpek, který dělá, jako že show, furt, jakoby furt, víš, jakože nonstop. Ale, ať se můžeme vrátit tomu Love Islandu, no. Tak já jsem to říkal, hodně lidí to pochopilo, že mě by vadilo, že třeba Zbyněk začne někoho vyzývat. Mě to úplně, ať se vyzývá, koho chce. Ale mě jde o to, že my jsme byli na Slavíkách a tam byl ten David s Natkou, že jo. S Natkou už se jako, že Domča zná, takže to chápu. Já jsem se viděl s Davidem, ale ten David kamo dojde, jenom na základě toho, že má čísla, tak přijde za Domču a začne se s ním bavit. Čau, tak co tvůj nos? Víš, že kdyby jenom to, že získal nějaký čísla, znamená, že jsme kamarádi. Nebo to, že prostě z ničeho nic se známe, prostě ne, ať máš ty vole, i kdyby měl 20 milionů na Instagramu, byl tady nejznámější prostě na světě, tak ty vole, nedojdeš za někým, kámo, a nezase si s ním bavit, ty vole, jak kdyby... Tohle mě se rekám. Jak kdyby buď byl něco, jak kdyby buď bylo něco víc, anebo prostě jak kdyby automaticky jste byli kámoši. Je. Prostě ne, dojdi. Ne, mě tohle to sere, no. S tím jako naprosto souhlasím. Jsi ze stejného světa, jakože chápeš, potkáme se na akcích nebo tak, tak dobře, normálně dojdi a seznám se. Kamu, já jsem taky byl na CTčku a tam byl ment, který tady působí 10 let, jo, a já mám na TikToku 850 tisíc a taky jsem za ním nedošel, ty vole, že čau mente, jak se máš, víš? Já si, co ta Supra, tohle, jak jezdí? Ale dojdu, jako to je cancer tohle. Za, ne, no. Víš, seznámím se v klidu a prostě pak, jestli se máme bavit, tak se začneme bavit během konverzace, ale nedojdu a nezačnu se chovat, ty vole, jak kdybych byl... Jak kdyby to byl prostě můj kamarád. A to mě na tom sralo, přesně proto jsem dal to impulzivní, taky to jako založený na emocích, vole, storyčko, kde jsem říkal, hele, kluci z Love Islandu, prostě by, jakože najednou vyjdete z nul, jako, ale jo, jako víš co, mohl tam být úplně každej, oni jako neudělali nic, nic, až tady budou, kdyby, aspoň půl roku nebo rok, až tady vydrží potom. Jak se drží, jakože... kámo, a pak, ok, řeknu, ok, tak se udrželi, tak jak teď můžou. Jo, ale kámo, kámo, že hned vyjdeš, kámo, ano. Týden potom a hned řekneš, jo, týden potom, když nevíš ani, co se kolem tebe dělo, protože si ani neměl telefon ve vile a najednou seš, kámo, boss. Ale prostě. Musím říct, kámo, i kdyby tady si to drželi jako, že rok, ty čísla, a my se v životě neviděli, tak nemůže ne, tak, či tak, ano. Nemůže, kámo, se začít bavit s někým, jak kdyby byli kámoši, jenom protože máte nějaký čísla. Vlastně nejtrapnější na tom je, že on vlastně jako předpokládá, že ho někdo zná, jenom kvůli tomu, že no, ano, ano, jeho pár desítek tisíc... Na základě toho, že jsem ho střelil, no, jasný, no. Tak budeme kamarádi, ty vole. Prostě ne, já vím o tobě hovno, já jsem tě viděl v reality show, jak se schoval, chápeš? Znám tě jako nějakou postavu. Já vůbec nevím, kamo, co jsi zač v realitě, jako jestli mi sedneš nebo nesedneš. Nemůžeš prostě za mnou dojít a začít se mnou bavit, jako že jsme kamaši. A to platí ať pro někoho, kdo má čísla, ať pro někoho, kdo nemá čísla. Hmm. To tam prostě ty čísla nehrou žádnou roli. Prostě dojdi, chceš se bavit, seznám se, OK, ano. Třeba si sednem, ale nedojdi a nezačni ty vole řešit prostě soukromí a klást takové otázky. Jak na to Domča reagovala? Hele, tak Domča, ona si neotevře pusu. Ona normálně mu odpoví, chápeš? Ale jako, já už to na ní poznám, že ho vycítím, kdy je něco nekomfortního, kdy je to něco komfortní. Možná tím, že tam byla ta Natka, s Natkou se zná, a ona se ví, že je v pohodě, tak jakože normálně se bavila, ale poznal jsem na ní, jakože si říkal v hlavě, jakože cože, ty vole, my jsme se někdy viděli, nebo něco takového. No jasný, no. Jako já tohle to nemám rád a... Kdykoliv za mnou jakoby takhle, taky se mi to jako párkrát stalo, ale ne jako v tak nějaký jako velikosti, ale stalo se to prostě. Tak vždycky jako, já jsem přesně ten týpek, co říká jako, jakože a odkud se známe, víš, jakože mě tohle to fakt je nepříjemný, jakože, nebo ne, že by to bylo nepříjemný, mě sere ten princip, že já bych si to jako nedovolil a jakoby je to celkem. Si, představte si, ať se do toho vžijete, že někoho, koho absolutně neznáte, nikdy se nevěděl, tak dojde za vama a začne se vás prostě ptát na soukromé otázky. Já nevím, představte si. Ty vole, já nevím, že mám někdo... Co stará prostě, byste no, se zeptal. Jo, že máte novou holku a random člověk, který jste v životě neviděli prostě, nebo jste se s ním v životě nebavili, ze školy za vám lidé a čau, tak co stará? Jako to je crazy, no. Prostě, jo. Chápeš, ty vole, ty máš nějakou slušnost, nějaké vychování prostě. Ano. Jako mně se to stalo tohleto, jo. Nevím, jestli to byl Luky. A musím říct, že Zbyněk mi s náma přišel nejvíc sympatický, slova, že Zbyněk mě fakt bavil. Zbyněk je v pohodě, kámo. Já si myslím, že to bude v pohodě kluk, ty vole. Jo? Fakt si myslím, že jo.
Jako, já jsem se s tím Davidem viděl jenom asi na tom fotbale, když jsme měli. A jako tam už trošku, nevím, já si myslím, že tak, jak se prezentoval v Love Islandu, jako arrogantně a takhle, víš, že na každý otvírá pusu, že prostě je takový v reálu. Že byl takový, víš, jako, že pošťuchoval lidi, i na tom fotbale přece, že si strašně dovoloval, že takovýhle bude. A jako měl by to znít přesně, jak došel za Domčou, vole, to tam mi přijde úplně, vole, absurdní, vole. Jako to je úplně off-season. Úplně off to je, no. Tak já, kdybych došel za nějakým normálním člověkem. Kámo, já, stáží, jako, jak kdybych došel za Leošem, prostě jenom proto, jakože on mě mohl vidět, vole, na TikToku. Přesně. Jako to je za sračku. Zamáreš a řekneš, tak co, co nevím, bíčo, co, manžel, ne, právo, no. To se stará do bíčo. Čo, Monča, vole, jak je, když jste byli v Pařížský nebo sady, prostě, jako to je bizár, no. Ale vlastně tohleto hrozně mezi tím, jako, v tomhletom našem populárním jako světě tohleto hrozně se stalo jako no, normálem. Není jediný, jako není jediný ten týpek zrovna. Přesně, co mě trošku ještě sere, je to. A tak jsem rád, že říkáte, že ten třeba ten Zbyněk, že je normální, protože ne, ten já jsem to hlavně myslel právě na tohohle toho, na toho, já do toho. Já jsem tě nevěděl, že ho tak je Zbyňka, ale jo, podle toho, ne. Jak vystupoval a jak se choval a jak se chová jo. Teďka, tak mi přijde, že je normální. Ale třeba i ten Krišov, jak mě jsou ty lidi fakt jako jedno, jak si říkají, co chtějí nebo to, ale ten Krištof, jak říkal, když byl ještě, jako když nebyl ještě jako influencer, mm-hmm. Tak říkal o Klešku, že... To je ten, co to vyhrál, ne? Jo, tak říkal, jaká to je strašná fraška, to Kleško a takhle, prostě mluvil o tom stračky jenom negativně. Přišel z Love Islandu, měl čísla a hned vyzýval Datla, že chce být v Klešku a takhle, vole. Fakt na to nadával? Ano, on to říkal v tom podcastu, já jsem to na to se a říkám si, ty vole, tak kurva, tak si stůj za svým vole názorem, když to od prvního gala večeru na to nadáváš, ale tím, ty jak jsi získal čísla, že tam, hned se tam chceš zvidit, ale hned se tam sereš, vole, a tohle. Prostě je to prostě píčovina. Sere mě to, tohle jsou u nich, ale jako, mě jsou ty lidi jedno. Ale nechci nadávat nebo takhle, ale když tohle to říkáš, tak mi to přijde úplně vylízanost, ty vole. Jako je to mini, při nejmenším jako je to zvláštní, no, že a asi podle mě bych to, kdybych já byl v jejich kůži a předtím, nevím, třeba jako neměl nějaký dosahy nebo neměl čísla, nefungoval na internetu jako tvůrce, tak si myslím, že bych jako takovýhle sebevědomí přehnaný jako neměl, že bych, vole, vyšel z Love Islandu a někoho šel vyzvat. Ale možná jo, kdyby mi bylo 20, stejně ty kluci jsou mladý, ne, tím je 20 prostě. Je to prostě to, ten Zbyněk a tak asi jo, ale víš ty tomu Krišovovi, kolik mu je, kámo, tak jak mě, ne? On je učitel, myslím. No. Hlavně je učitel, kámo. Jako já jsem měl taky jeden moment. Ale on je v pohodě, mi to je jedno, ale jak neříká nejdřív tohle a pak se přemění úplně na úplně jiný. Já jsem si taky vědomý, on myslel, že mi patří svět, já nevím, když jsem měl půl milionu na TikToku, jako týden jsem si tam myslel. Takže týden si byl prezident země koule. Chápu, že to mají asi ten hype potom, ale já bych byl asi taky takovej. To není o tom. To je prostě slušný chování, že nedojdeš za random člověkem a nezačneš se ho ptát na taky otázky. To vůbec není o číslech, o neočíslech, o prostě, chápeš, v tom no, vůbec nejde roli, prostě tam jde jenom o slušné chování a o vychovanost. Ne, jako to, když pomineme čísla, tak to je jako kdyby prostě přišel kdokoliv ano. Za Leošem nebo za... No jasnačko. Za mnou, nebo za někým, já bych přišel na ulici, prostě. To nemusí být ani mezi influencerem, to může ano, být ano. Random člověk by došel za random člověkem a začal se ho ptát na prostě soukromé otázky, to Co máme dál? Já jsem zjistil, že jak je ta s Krištofem, tak Denny. Ta Denny Válová se jmenuje. Já jsem si říkal, že my se známe. Už třeba 3-4 roky. Ty a ona, jo? Jo, ona je ze Zlína. A ona chodila s mým kamarádem, ze Stanou Červenkou, který byl DJ. A on měl nějaký křes svojí nový písničky nebo něco takového u něho na baráku. A tam jsme se setkali, že my jsme byli ve výřivku. Ty tam byl, jo? On tam měl výřivku, my jsme tam byli všichni. A my s tam máme fotku, jak kdyby všichni, kde jsme. A já jsem ho označoval. A až teďka jsem to zjistil, ty vole, že to je vlastně ona. Díky Lukemu, že jo. Takže my se známe třeba 4 roky. Jsem říkal, hele, že padle mi, já jsem mu to říkal, kámo, od té doby, co začal Love Island. Hele, neznáš je ze Zlína, ty vole, a takhle. A on, pičově na to ne, já říkám. A pak se skouknu vlastně na to storyčko a vlastně to byla pravda, že se znají, ty vole. No jak hustě. No počkej. Ale je to drunk stream. Je to drunk stream? Lajku tam dělali, no, stream co jsme chtěli. Drunk cast. Cast, ano. Ale tam dali, kolik jsme chtěli, vole. No, tisícovka chyběla. Neměli bychom, ale vypni. Ale jako takhle, je to jedno z nejlajkovanějších těch videí. No právě, tak si pojďte ťuknout, kluci. A furt mimochodem musíme vzít ty prachy ještě a jo. S těma těma. Tak kámo, zdravíčko, se rozdávají. Ale pak už fakt, kámo, napil se z toho vína? Je maličko, jsem si tucel. No. Dojedem to ten tatranský, jako mi to docela baví. No jako, nebo takhle, hele, už ještě než, nebo. Zase jdeme bez toho křivtění. Ne, kámo, chci to zapít. Zapijem to, ne. To chci zapít. Jo? Jo, fakt chci. Proč? Kámo, protože točíme...
50 minut, hodinu. No, a ještě chci být trošku jakože... OK. Ještě chci, ne, ne, já chci být sundanej, kámo. Tak vy to nezapijte, já si to zapiju. My se musíme, vole, sundat, když jsme říkali, že se tak, sundáme. Tak jenom for fun, dáme si bez ksichtění. Okay. A dáme si stopky, kdo se vydrží, kámo, kdo nevyprskne hned, jo? Okay. Honzi, jo, ty to kontroluj. Okay, chlapi, jestli tam máš rozhočí. Stopky, tak začni ty, já jsem začínal předtím. Ne, tak na stejno. Jak jsem to zapl. Dobře. Možná. Jak zapl, vole? Co jsi tam zapl? 3, 2, 1, teď. Okay, a vítěz vyhrává... Luky, už se chcítíš, ne? Už to mrdám, kámo. A vítěz jsem po dnesku, když jsem těch 7,5 vteřinách se stává... Já jsem to nedal, kámo, já jsem myslel, že chci... Ty krávo, do prdele. Ten první byl, jako nebyl tak hrozný. Nebyl, no, kámo, tohle je šíle. Ty jsi dal už? Že ne? Dělej. Čekaj, si dám ten... Ty vole, to je zmrt. Kámo, já brečím taky. Já taky, kurva, ne. Sorry lidi, no. A doufám, že kámo, ještě mluvíme jako v pohodě, ne? Asi já v pohodě si ještě. Já v pohodě, ty vole. No, to bylo před... Kámo, co bylo třeba prvních 20 minut, je to hodina, nevím, ty vole. Já si to pamatuju moc dobře. Jo? Fakt mě sere, vole. Vole, rozmrdám, ale tady mě. Ale si po mě skočil, vole, jen tak prostě. Hele, mě by třeba zajímalo, koho naopak, když jsme probrali jakože ty kontroverzní a tak, mě by zajímalo, koho naopak fakt ceníte. Koho ceníme, jo? Že si řeknete, jo, jako Fizi, dělá to fakt dobře Fizi. Víš, jakože bys mu dal taky shoutout, ale fakt ho ceníš a sleduješ ho. Víš, že se fakt na něho rád jdeš podívat, inspiruješ se s ním a tak. Fety pilou. Ty vole, no. Za mě Fety pilou. A sleduješ ho furt jako Fety, ho pravidelně, jo? Ano. Jo, já, takže za tebe Fety teda. Ano, já třeba fakt od svých 13 let sedu fakt aktivně každý video, kámo Fetyho, ty vole. Já jsem fakt, jako fakt, nevím, já se, nevím, jestli do něj prostě kámo zamilovaný. Jestli se v něm vidím, ale prostě asi jako trošku, jo. To stejnou, no. Body shaming. Ne, vole, si mám prdel. Ne, ale prostě, že, sorry. Ne, fakt se s ním, fakt se v ním vidím, jaký má názory třeba, tak fakt s ním soucítím. Jako, je strašně hustý, že Fety je snad jediný člověk na internetu mezi jako influencerskou bublinou, s kterým jsem si řekl, kámo, já kdybych se s ním potkal, tak mám pocit, že se s ním znám celý život. Jo. A není to tím, že, že by se na něj taky koukal jako často, ale tím, že on má tak stejný vibe, tím, jak jsme podobně starý, je mu je 27 prostě, nebo 28, prostě jenom, jako u mě je to jenom o 3 nebo o 2 roky, ale... Prostě ty příběhy a tohle to on vyprávěl vlastně to, co jsem... život prostě. Jo, jak kdybych ho znal, ale zároveň jakoby on vyprávěl to, co jsem já zažíval taky vlastně, jakože jo, že se v tom hrozně jako vidím. Jako Fety, jednou bych ho tady chtěl mít prostě, no, takže Fety invite, kdyby si náhodou někde tohle to viděl. Já bych si chtěl YouTube video, kdyby si... Jo, tím vám chci připomenout, že mám taky YouTube kanál, jo, takže kdybyste mi chtěli dát odběr, tak mi tam můžete dát perlu k tomu a děkuju. Okej. No, takže Fety bych tady jednou chtěl probrat, vole, vesmír. To by bylo ale hustý, kámo, jaká byla sledovat tam. Mě bavilo ty myšlenky. Přesně on má, kámo, přesně to taky, že jsem večer ležím a přemýšlím, kámo, co je, ty, jak to vzniklo, víš? No, a pak zapneš jeho stream, co tam o to baví, tak ti prostě přijde, kdyby se byli kámoši. A právě v tom je možná ten problém, že on se podle mě setkal s raketou lidí, kteří za něm došli a začali se ho ptat na soukromí otázky, kámo, a jako, že no, on má jako problém jako s úzkostma a trošku je to trošku vlastně je jako antisociální týpek. Jako nechce se moc potkávat s lidma. A to mě možná řekněte vy, jako jak se změnilo vaše, ještě než si odpojíme na tu otázku, tak řekli jsme Fetyho, tak jenom se k tomu odbočíme, jestli chce za tuhletu jako TikTok kariéru v uvozovkách teda, pokud se tak dá nazývat, tak jestli jste jako určitě vás začalo poznávat na ulici ho jako víc lidí, tak jestli jako jak jste se s tím vypořádali za svou dobu. Protože ale, víš, jaký to je, prostě víte, jaký to je jít prostě o víkendu do obchoďáku, kde je plno mladých? Ze začátku jsem si to užíval, ale postupem času mě to asi přestávalo bavit. Prostě už třeba, víš, když jdeš po obchoďáku, přesně jdeš si nakoupit, tak na tebe koukají, řvou na tebe, hele, to je Luktum a takhle, a tak už ti to trošku vnitřně sere. A proč? Nedá se nad tím jako povznést? Ne, tak chceš mi to trošku taky to, víš, že si zajdeš do obchodu a nikdo tě neotravuje nebo takhle, víš, že si v klidu nakoupíš a ne, že tam každý za tebou dojde. Jako, je to v pohodě, že mě to nevadí, jako že si se mnou vyfotí. Jasně. Ale třeba máš prostě někdy den, kdy prostě nemáš náladu a řvou na tebe, že takhle projdeš kolem nich a řekne, tyva, ten Luktum, a slyšíš to, víš, že to je prostě taky bořvou. Jsme zažili s Honcím, že přes celý palátka na nás řvali. Jsem tam pak honil, jsem za něma utíkal. Jo, jo. To jsem měl zrovna podrážděnej den, kamo, a nějaký,
nějaký děcko tam ponářilo, ty vole, to je ten skurvený TikToker, nebo něco. Vááá, až takhle agresivně. Jako máš prostě taky někdy, kdy nemáš náladu, ale jako jo, jako užívám si to, tu slávu, je to prostě dobrý. Je to prostě takový, nevím, jak to popsat, no, ty vole. Jako někdy ti to sere, někdy zase ne, někdy si to užíváš prostě, jak se vyspíš prostě, no. Mm-hmm. Hele, já jsem fakt hodně extrovert, já jsem vždycky se dokážu pobavit s kýmkoliv, kdekoliv. Mm-hmm. A já mám rád tu pozornost, ale tu mediální pozornost. Nebo když už jsem někde na akci, kde vím, že ti lidi přišli čistě kvůli mně, tak mám rád tu pozornost, ale v začátku jsem si říkal, kámo, jak mi to nevadí, jak mi to nic TikTok nevzal nebo tak, ale já se prostě nemůžu bavit, nevím, i klidně s Domčou. Prostě nemůžu jít do klubu. Prostě ne. To taky, no. Kámo, jsou tam lidi, kteří se chtějí fotit a já jsem úplně třeba namrdaný nebo prostě něco. Takže se úplně nechci fotit, ale nechci na ně být hnusnej. Nebo jsou tam lidi, kteří si mě schválně točí, že třeba chlastám nebo něco takového, aby mi ušpinili na jménu. A nebo jsou tam frajerci, kteří si myslí, kámo, že si tam pohní ego před kamarádama, ty vole, že si na mě něco zařvou, nebo já nevím, že mě začnou bořit. A proto nerad chodím do klubu. Fakt chodím nerad, ty vole. Jediný, kámo, kdy si na nás nikdo neotevře hubu. Jediný fakt poprvé, co jsem byl v klubu a nikdo si na nás neotevře hubu, když jsme byli zlé, s Artemem a tak v klubu, víš? Ty tam sedíš, kámo, sedíš tam u stolu a tam. Jakože s Brichtou, s jedným jsem asi stolu do baru. A Brichtu, víš, Artem a mistra České republiky boxu. A z ničeho nic nikdo si nic neotevře, ale jakmile tam jdem sami dva, tak vidíš ty frérky, jak si pořvávají a tak. Jo, jo. A kolikrát by se třeba zmátil, víš, nebo kolikrát to prostě jsou. Já nevím, ty vole, prostě kluci, kteří v životě nedali někomu ránu, ale jenom si hrajou, víš, jakože na drsňáky. Ale stejně ty nejsi v té pozici, kdy se můžeš ozvat. A co to jako pustit? Jako neřešit, kamu? Víš, jakože, není to jenom a jako nastavení víš, v hlavě? Víš, kolik jsem já zažil takový hrtu, že za tebou přijde týpek, strčí do tebe a řekne, že jsi šmrtka z TikToku, víš, kolikrát jsem to zažil na pár takhle, ale ty jim nemůžeš nic dělat, protože hned vidíš, jak jeho kámoš tasí telefon a hned si to chce točit, kámo, nemůžeš mu nic udělat, vole, i kdyby těla pěstí, kámo, tak. Vole, no, napadnout nemůže. Fakt je, jo. Ano, i kdyby on napad mě, a já pak bych mu to vrátil, protože se chci bránit, tak stejně za to podle mě budu mít, schytám bídu já. Už bys mu vrátil, kámo. Hej, no to bych vrátil, já neříkám, že jo, ale schytal bych za to bídu já, kámo, že na internetu. Možná ty lidi, no nejhorší je, že oni by to pak ustřihli, že ty jsi mu prostě dal bombu, to je na tom ten nejhorší. Ale já chci dát krásný příklad na TikToku, kámo, že ty už ani v dnešní době nepoznáš moc, kdo je ten opravdový fanoušek, kdo ne. Třeba když jdeš do klubu a jsou tam ti namrdaní lidi nebo tak. Protože my jsme byli na Clashi, to byl Clash 2. Já tam jdu a tam nějaký kluk prochází a hej Honzi, já jsem ti psal, ty jsi mi neodpověděl, víš? A já jsem se otočil úplně v chvíli, říkám, sorry kámo, mě denně píše prostě raketa lidí, víš, nemůžu odpovídat všem. Otočím se zpátky a on tam jde zvím, kámo, a z ničeho slyším koště, nebo třeba mrtka, nebo něco takového, víš? Tak kámo, se otočím, říkám, co jsi říkal? A teď z ničeho nic, on je úplně posranej, kámo, jdu za ním, říkám, hej, jako přijde ti to normální, a on, ne, sorry, fakt jsem nechtěl, říkám, okej, v pohodě. A z ničeho nic, kámoš, vytáhne telefon, začne natáčení a on do mě, tak co máš teda za problém? Říkám, kámo, posral kámo, se. Kámo, fakt? Jo, přísám, tohle je reálná. Kámo, už je to, ty vole, to mě, ten, mě se, naštěstí. To možná známe, ne, ty vole, nebo ne? Bylo to Hevesy, ale to jo. Počkej, Láďa Hevesy? Ne, ten byl jenom u toho, ten byl u toho, na Klešku. Jo, tak to vím. Že Láďa je v pohodě, že to byl drobička od Filipa. Ten to může potvrdit, ten u toho byl. Jo, takhle, jasně. Taky malé hovna, vole, víš, že mě zbyl na sparinku a takový hovna. Počkej, to se tady vůbec nechci, to jsem také debat. Není pravda, ale to je jedno, ale to je jeho příběh. Počkej, a já chci jenom říct, že tohle se fakt reálně stalo, kamo, že týpek mě pozdravil jako, že můj fanoušek, pak z ničeho nic jsem byl pro něho koště. Pak se mi omlouval a pak se vytáhla kamera, kámo, a on si hrál, že mě tam zabije, ty vole. Jsou košťátka, no, prostě. A co ty máš dělat? Jak já, kámo, v jakým jsem rozpoložení, když vím, že bych ho třeba zmlátil, i kdyby do mě šel, a co já mám dělat? Mám si tam na něm hodit ego, nebo mám ho tam nadávat, mám ho já vychovávat, víš? Jo. Prostě já nemůžu nic dělat, kámo, než mu přikyvnout, jakože, Kámo, vlastně, máš pravdu, ať do hajzlu. Vlastně z toho, co říkáte, hrozně cením toho vašeho kámoše Jenise, že on napsal jako slušně, on napsal, čau kámo, slyšel jsem, že chodíte do panely, co kdyby jsme si to dali? A tak jsem jako říkám, tak odpovím, to je právě v pohodě. Víš, a jakože vlastně je dobrý, ty vole. Jako nenapsal tě ty cankou, vole, pojď. No jasně, nešel na to, jako pak teda napsal nějaký věci, o kterých bychom se jako mohli doma jako pobavit jako normálně. Ale vy jste právě taky ty, že člověk musí poznat tebe a to samý platí u Jenise. No jasný, no, já to cítím z něj, já to cítím, kámo, on mi není sympatický. On, když jsem ho viděl, já, víš, s Brichtou už jsem si napsal v pohodě, vím, že je od vás. A znám ty kluky, říkám, Artem, tohle všichni pere jako sympatiáci, jak svým Artema jsem si pletl s Jatelinkou, prostě, nebo koho, kdo to byl. Ale ten říkám, ty vole, to je takovej, ty vole, vypadá jako, že vypadá, ty vole, tam cítím nějaký trouble, jakože. Vy jste se museli říct plnit, jako no, jak no. Ty, tak i jen jste, jako jste fakt v pohodě, no, kámo. No já si myslím, jakože. Ze začátku zvukujíš. On to říkal, já říkám, pojďme si zavolat, tak jsme s Jenisem zavolali
A není to Jenis od Datla, je to ten, no, je to tady kamarád chluku Jenis, a takže zdravím, on to určitě bude možná poslouchat, tak říkám, tak si zavoláme, tak jsme si zavolali, on tam si tam rozmíchával kraťáček nebo něco, a víš, a pokecali jsme a nakonec prostě jako, hele, my jsme, co prostě. Začátku, když jsme se s nima bavili, kámo, tak... No on mi říkal, že tě chtěl trefit taky. Jo, ano, ale prostě on něco řekl, a víš, jako ještě tak neznáš, tak nevíš, že on tě řekne, já tě zabiju, vole. A ty nevíš, kam si to myslíš, prdel, nebo, no, ne, takže tam stojíš, jakože, prosím, nezabíjí mě, ale pak se pochopíš, že to je prdel. A no, vlastně jako, jak říkáš, to je taky to, že se lidi musí nejdřív potkat. No, a to je, kámo, v 99% případů, kdybych se potkal se svýma hejtrama, tak si myslím, že si z nich udělám svý fanoušky, protože si, vole, nakonec to bude OK. A to samý to chtěl říct. To samý, že jo, i Leo a takhle, Artem, kámo, jsou třeba nejvíc v pohodě kluci, jsou třeba nejvíc hodný kluci, kámo, ale prostě působí tak, což je dobře, protože dělají už nějaký ty léta. Já jsem chtěl říct přesně to k tvému. Já si myslím, že kdyby nás hodně našich fanoušků poznalo osobně, tak přestanou by našema fanoušky, a hodně hejtrů, kteří nás hejtují, tak by se stali našema fanoušky. Si myslím, jo, jako to je pravda, no, ano. Jo, že to je takový trošku paradox, no. Jo, jo. Kámo, hele, já, když je nějaký rozumný hejtr, jako Jenis nebyl hejtr, Jenis se prostě jenom chytil, protože touží jakoby po nějakém dobrodružství, takže to chápu. A když mi někdo píše nějaký sračky prostě, tak já mu jakoby odepíšu, a někomu jsem fakt napsal, to byl nějaký mladý kluk, nějaký fotbalista prostě úplně, že vole, no to bych tě chtěl vidět u 15 kol sparingu, a vy to oba můžete potvrdit, že jsme, vole, pod 15 kol odsparovat. Říkám, no tak jako přijď, tak jako jenom prostě přijď, pojď, tak se tam jako ťuknem, jakože no stress. Nikdo jakoby nepřišel. A nikdo za mnou nepřišel ani jako v reálu, nikdy prostě dělat žádný hroty, vždycky přijdu jako v pohodě lidi. Takže já si fakt myslím, že tady ty hejtři jsou fakt jenom, to jsou totálně jako močálové, podle mě. Jakože víš, jakože, já to se zažili asi i vy, že jo, že... Já jsem se taky nikdy s nikým nechytl. Jakože jako se vůbec, já jsem vůbec. Jednou, za mnou chodí nejvíc v pohodě lidi. Já jsem s jednou, mi právě jeden týpek psal, že by si zase mu chtěl dát, tak jsem mu říkal, tak přijď do Padery a to. A to jsem tam byl za nás s Gabenem. A tak jsem si s ní dal sparring, kámo. Pak přišel? Přišel. Spáčil jsem ho. Jakou radost dělou očekuji. Jo, přesně, on napsal, že to, že pojď dáme někdy sparingy, zbiju tě, ty vole, ani, že jsem to nikdy nezažil, kámo. Tak jsme se dali sparingy a hned v prvním kole jsem ho štípal, vole. Takže pak uznal, že OK, jsi dobrý, vole, a to. A šel, jako šel domů, jo. A byli jsme v klidu, vole, já jsem jako... Počkej, jako takže, ty jsi jedno kolečko si ho tam zeštípal. Ne, bylo to jsme, kolik jsme jeli, třeba 6 třeba příklad koleček, vole, že jo. A všechny jsem je drtil. Chudák typ. Ne, prostě. Ne, chudák, já jsem mu dal možnost, víš, já jsem říkal, jo, tak zrovna jdu do Padery, tak se klidně buď, tak přijď, vole, tak jsme si to dali a... Ale cením, že přišel, kámo. To já taky, to já taky, jako, já jsem to říkal. Fucking balls, nikdo nepřišel nikdy. Já nevím, prostě. Jak se jmenuje, myslím, že Matěj se jmenuje, takže cením Matěj. Ale to, že je to úplně jedno, kdo vyhrál nebo ne, nebo to, že přišel, protože jo, když jsi ve sportu lepší, tak jako whatever, týpek měl jako sebevědomí, věřil si, cením, mega. A dělal třeba, kámo, 6 let box, kámo, takže... A jsem měl trošku. Kámo, a stejně vám udělá radost, jako jo, když vás někdo pochválí, když vám napíše někdo pěkně zároveň na storyčko, ale stejně vám největší radost udělá, když vidíte někoho, kámo, že vám napíše třeba, hej, myslel jsem, že jsi fakt kokot, kámo, fakt jsem tě neměl rád, ale ty vole, začínám se v tobě vidět, nebo hej, cením tě a tak, protože... To mi teďka začalo chodit hodně, kámo. Mě teďka nevím, právě napsal týpek, kterýho, kámo, já jsem si projel jeho storyčka, tak fakt typek jak GH, kámo, který má všechno uprdele, prostě pobaví se s každým, jde si užít s kamarádama, zároveň se umí fokusovat na, prostě na to, na job a tak, a fakt mi napsal, kámo, že hele, já fakt jsem tě neměl rád, kámo, a čím jistě sledu, tím si myslím, že jsme totálně stejní, a napsal mi fakt třeba takovou slohovku, no, že doufá, že se někdy potkáme, ty vole, a že si myslíš, jako, že mám úplně stejný názory, a stejně mi to udělalo největší radost. To mě teďka začalo chodit hodně, třeba jednou týdně mi taková zpráva přijde, a jako cením, že to ty lidi, že mají tu sebereflexi. Jo, že to napíšu, přesně. Ale mám tam jednoho týpka, který mi každý 3 měsíce mi dává follow unfollow. Jeden měsíc mě totálně miluje, že úplně jo, ty si kámo, tohle to zdravím Frantu. Franto, vole, jsi nejší týpek. Každý, a i Buděli. A každý půl rok mi dává follow unfollow a v komentářích mě, vole, úplně miluje, že mi radši vyhulil. A potom úplně, ty si nejší koště, vole, co ty si dokázal. Víš, jak jsem dával ten příspěvek, teďka třeba na Instagram, tak on tam na tom, a co ty si dokázal, vole, co komu ty, úplně prostě blázen. Půl roku mě miluje, půl roku mě nesnáší. Ale jaký mám třeba, mě napadá otázka, jaký mám napsal jako fakt největší hate, který si pamatujete? Nemusí být ani, že vás zasal, ale fakt jako bizarní, že jste si řekli třeba, kurva, kde jsi to vzal. Jakože mi třeba řekl, že mi... Napsal, že třeba 10krát někoho pobodal, víš, nebo něco takového, prostě fakt, co ti napsali? Ale tak, takhle agresivní hate mi nepřišel. Ne? Nemám bizarní hate. Já si pak jenom, že když mě potká kámo, takže mě prostě pobodá kámo a znásilní mě. Jo, znásilní tě.
To bych chtěl vidět, no. To ti pak někdo napsal, kámo, že nějaký, nějaký Rom mi to napsal. No. A ty tebe mají Romové většinou rádi? Jo, já kámo, já jsem s cigánama největší bro. No prostě mě mají cigáni fakt rádi a já je mám taky rád. Já je mám taky rád, protože kámo, já jsem s nima, ne, nechci říkat, že vyrůstal, kámo, já jsem měl hodně kamarádů cigánů. A hlavně dělám i ten content, víš, ty tanečky vždycky na ty tanečky, ty cigánský písničky dělám, že takže i pro to mě fakt cení, kámo. Cigáni jsou chábři, mega. Jo, jo. Ale nemám proti jim vůbec nic, prostě. Mě kámo přemluvám doma, někdo napsal slovku do komentáře. Jsem vydal fakt nějaký basic video, na kterým, i kdybys kámo hledal týden, tak nejdeš nic špatného ani nic dobrýho, prostě nějaký neutrální video. A mě tam týpek napsal, jo jo, jsem z tvojí vesničky kámo 5000 obyvatel, včera jsem byl s tvojima rodičema na kafe a kámo říkali, že tě vydědí, že jsi pak hovno. Fakt? A já před 5 minutami kámo jsem dovolal s mamkou, kdy mi mamka podepisuje smlouvu na spolupráci, ptá se kdy dojedu. Honzičku, já tě miluju. Jo, a kámo říkali, že jsi větší hovno, že tě vydědí a tak a já na to. A ty úplně, mami, co jsi říkala ve mně? Člověče, kámo, nikdy mi to nepřišlo, no. A já prostě, kde to vzal? Jako to napadne, víš, napsat mi kámo, že mě moji vlastní rodiče chcou vydědit. Mhm. Vole, jsem pak tím měl. No je to, ty vole, je to šílený ten svět, no kámo. Baví mě to. Já nedávám, já jdu do prostě. Já jdu do prostečka. Nakonec to skončí, že tady ten talk bude pro nás, vole, pustíme se za 20 let někde. Jo, no. Tam jenom cinká. Kam kolik leješ? Ty jsi úplně retard. Ty jsi chtěl plnou, kámo. Bude tady leje 2 cm prostě. Já tady nechám na potom. Ne, hoši, na zdraví. Kámo, to už bude jako dan. Nebude, to bysme cítili, když to bude dan. To cítím. To bysme cítili. Já to cítím. Dělej, kámo, řekl, já se fakt držím. Já se fakt držím, ať tady nevyjede moje. Kámo, já vždycky, když jsem byl pilej, tak jsem dělal takový bordel, že jsem prostě skákal na parketu, víš, a řeknu si, co si myslím. To za chvíli bude, vole. Fakt se držím, lidičky, fakt se držím, jakože. A můžu potvrdit, no, že jsi magor. Ať to můžete poslouchat, ať se tady nepřekřikujem, ty vole, fakt se držím. Na zdraví. Kámo, tak jebe ti. Čum, kolik mám já. Hele, tak jenom, kámo, jenom cusnem. Jenom cusnem, tak na párkrát. Kámo, co děláte, ty vole? Tak celou. Jo, jo, dobře, ahoj. Tak vole, kámo, tak jdem. Vodičku. Můžeme se zápitkem, kámo. Jo, aspoň se tak. Cože? Nalej někdo? Ne, tak pak to tlumí, kámo, ten brusinkovej. No, ano, zrovna, ten brusinkovej je kouzelný, je to tlumí zrovna. Voda to netlumí vlastně vůbec. No tak to ne. Tak na zdraví, hele, čau. Dobrý, jo, jo. Tak čus. Ty to nepij, vole. Tak čus. Tak zdar. Nepijte se první, výsmrdí. Já bych, že to pak nevypijete, vole. Já to vypiju, ale... Jo. Kámo, vole, já už... Co je, kurva? Já už jsem si cucel, kámo. Kámo! Vypijte to, ty vole, neserte mi, vole. Kámo, dělejte. Jako já si dám trošku. Jo! Takže, frajer, sračka, kámo, dopij to. Slíbili jsme lidem, že to dáme. Já vím, že jsem to říkal, ale jenom ať to upravím na pravou míru. Já vím, že někteří jste tady ostřílení jezdci, kámo. Jsem taky v 16, ty vole. Ale já, mě se fakt rok nepadí. A kámo, jak to mám odprus. Mě to fakt nebaví, jakože, když nemám kontrolu v vozovkách nad svojí hlavou. Takže, jakože fakt jsem byl po jednom, no prostě chápete, co jsem tímhle. Kámo, nemusíš to omlouvat. Nechápu. Nemusíš to omlouvat, to je v pohodě. Já to chápu, jaký jsem byl ostřílený. Jako já to, kámo, já to dám a jdu pod stůl. Vypij to, kámo, jak jsme všichni stejně, vole. Jak, když už tak, jak stejně všichni. Že nebudem se šidit, já klidně si dám taky s váma. Pojďme kupovali tohle teda, vole, když tady kripl, vole, koupí. Já si dám taky s váma dám víno. Jdeme pokračování zítra, kámo. No, asi jo, no. Večer spíš. S váma. Pojďte. Vypij to, kámo. Sorry, ASMR. Jak můžeme mluvit všichni. Měli jsme pozvat Bulhara prostě. Ty pič, prdel, kámo. Já tady se jenom prostě Bulhar, Labelo a měli tady mám se stávat. Já z nich taky cítím, že bychom se sešli na hodně názorech, kámo, a prostě normálně pokecali se, myslím. Tolika lidma, kámo. Akorát, a že máme tu násavku, kámo, že prostě TikTok, vole, podívej se na ty vydávy, tak si řeknou... Počkej. Nemrtka. Počkej, dneska vám tady řeknu vám tady story to, za chvilku, kámo, tak to která mě fakt mrzí, jako s někým velkým, kdo mě, vole, jakoby, ne, podělal, ale kdo... Bude neni, kámo. Ne, vůbec, tak neni. Tak to vypij a můžeš mluvit.
Hej, ale měli bychom fakt začít něco řešit, kámo, mně přijde, že tady je to v pohodě. Ne, je to v pohodě, řekli jsme hodně, kámo. Tak to vypij. Hodina 22, to je nejdelší, vole. Já si úplně představuju, kámo, jak sedí za tím počítačem někdo. Dělej, vole. To je nejdelší intro, kámo. Tohleto. Hodina 22 už. Pojď, kámo, já nemůžu. Pojď, kámo. Ne, že nemůžeš. Musíš. Já budu muset jich sát, ale to chvilku. Já, teď jedno, tak co? Si budem povídat, vole, zatím. Já si taky půpak bych chcel, vole. Dělej. Pojď. Kámo, to je konec. Potom budu lejt jenom vodu. Pojď, koninko. Pojď. No toho vína. Jo. Os. Toho vína se ani nedoskutí, říkám. No nic, otevírám Avanti, borce. Počkej. Hejzí v sobě. Hej, taky máte úplně... Sluch úplně takový důraznej. Co? Já v té tý místnosti mám strašně důraznej z... Ono se to trošku odráží furt. Ty pičo. Já tě úplně slyším, jak kdybych mi šeptal do ucha, kámo. Fakt jo. Ty vole. Člověk to vystřelí. Já bych poprosil všechny firmy, prosím, zůstaňte se mnou. Já bez vás nemůžu žít, prosím. Já mám byt ještě půl roku, tak prosím. Počkej, já jen to vysvětlím. Ale vemte si, jaký jste vy třeba večer. Taky si dáte víno. Ty jsi, a teďka ty CEOs. Máš ten? Jo, sorry. Jože, a těch všech 850 předplatil, kamo, zástupce nějakých firm celosvětových. Všichni jsou zástupci firm celosvětových. To je taky brusinkový juice. No mě by ovšem zajímalo, co nám tady pan Ivan Klot, to je tady Kiravion, kdybyste nevěděli. Ty máš vlastně příjmení Klot, kámo, to je hustý. Ale neříkej, to moc lidí furt neví, když jsem to měl na Fortuny. Surprise pro vás, předplatitele. Ale zajímalo by mě, co nám tady chtěl povědět za Storytime. Řeknu. A rád bych to zakomponoval, jestli to má nějaký název, jestli to má nějaký téma, s čím to můžeme pak rozvinout i my. Nebo no, jako by nemá, má to téma, jako by vlastně je to v mojí tematice, podcastový a v toho, koho tady zvu. Hele, teď... Jo, kámo, můžeš mi říct, fakt přemýšlel, že bys tady pozval tu Šopahliga dál. Počkej, hej, to hned to rozebereme. Hele, hodina a půl. Hned to rozebereme, ale tohle to vystříní. Co teď od téhle doby, co řeknu, tak to vystříní. Fakt prosím. Kámo, já to, prosím, neříkej nic, co musím stříhat. Neříkej nic, a to nemusím. Já to nemusí. Úplně poprosil, že... Ne, prosím, ne, já to napíšu. Stříhat. Tak mi to napiš, ale... Prosím, já to nechci stříhat dlouho. Ne, já to nebudu to řešit. Vidíte, takhle si na tak já to řeknu, ale neřeknu ti všechno. Co kdybychom rozdělili my tři, vole, takhle podcast? Jako budeme, vole, why not? Ale pokračování, to ti pak řeknu. na porn nábude, bo kde, vole? Kámo, to si nefílu, ty tvoje myšlenky teďka. Já taky ne, myšlenky, taky to nedávám, jakože. Jakože. Co? Kdo seš tam furt vidět? Ne, to řekneš to potom. To je, no, ale bylo by to prdě. Zastřízlivá. Byli jsme vždycky tak. Šeptá, borec! Nevím, jsi tady uprostřed podcastu a ty pak tady vymýšlíš nejvíc tajnej business plán. Jsi teďka na zi 4 ta trača je, jo? Když mi to napíšeš zítra, budu tomu věřit. Dneska tomu nevěřím. Počkej, kámo, nejvíc jsme ho viděli, bo! On tady nejvíc tajně, že? Budu s tomu tajně. Že děláme tak. No. Jako jo, no. Pohodě. Pak dobře. Se domluvíme, kluci. Dobře. Může se nic zažít. No, jakože. Kamu, tak to jsem nezažil. Tady zaplním každého směru kamery, kamo, mikrofony, víc směrový. Čau, kamo, co je tam, vidíš to? On tady nejvíc tajně, že? Čau, vidíš to tam, tu kamo. A jo, kamo. Takže tady začneš dělat bordel, lochu. No nic, hoši, čumte. To je to Avanti, ty vole. Já jsem měl takovou zajímavou zkušenost a nevím, proč se to stalo, a řekněte mi na to svůj názor, jo? Okay. Jaký jsi měl předsudky třeba, konkrétně vůči mě? Protože já si pamatuju třeba, že my jsme si domluvali závod, kámo. Uh-huh. Jsi mi psal do skupiny, že mě předběhneš, kámo, že prostě okay. Jak nic. Okay, pak když jsme si třeba... To by tě předběhl, to je jasný. Pak mě nedohodil někdy. V čem, vole, jsme se běhli nedali. Kámo, pamatuju si to, jak jsi na mě chtěl vyrit bodu, jak jsme byli na srazu u kluka s kamením. No. Jak jsem sprintoval jak o život, kámo, a neměl se chytit. To byl, kámo, první sraz, ty vole, byl tam kluk s kamením a byli jsme na tom hřišti u... Jo, jasně, no, tak na tom hřišti. Ne, ale jste... Uznal jsem, že jsi byl rychlej. Ale ne, dokončí myšlenku. Strašně soudí toho, co vidí na první pole. A co musíš to, upustit od ega, kámo. Jo. Jakože a to mě a i vlastně celý naší skupině to dělalo jako problém ze začátku. A jako když si na to vzpomenu teďka zpětně, tak upustit od ega.
Víš, ten Honzi má víc flowru, ten Honzi tohle sto. Prostě own way, jakože tam je úplně, úplně rozdílná cesta. A věřím i to, co jsem vždycky na začátku říkal Buďovi, jo, ty, takovýhle tyhle ty Luktumové, ty jako nic. A víš, to bylo jako známka ega a já to dneska dovedu přiznat, jako já si dneska dovedu říct, jakože jo, on dělal jenom jakoby to, co cítil, že je v tu chvíli jako nejlepší a vlastně mě to jako dneska nedělá problém jako přiznat, jakože... Víš, jako jak jsme spolu, jakoby, prostě ty jsi tam byl, my jsme spolu byli na prvním hovoru a od té chvíle jsme si řekli, pojďme něco dokázat. A je to jedno, jestli to bylo první Epic Bros video, nebo jako cokoliv. My jsme tam byli spolu prostě a ty jsi parťák, i když nejsi parťák, jestli mi rozumíš. To samý ty, protože tebe jsem poznal později, ty jsi nebyl v té stejné skupině, ale ty přesudky byly úplně stejný. A vůbec mi dneska nejde o to, že má Luktuma 100 000 sledujících. Prostě já bych tady s tebou seděl, i kdybys měl 5, ale vím, že jakoby máme společnou věc a jdeme za společným cílem. Ale tam proběhlo jako jistý seberozvoj, jakože tam proběhl brutální to je o tom. Seberozvoj. Teď to chci říct, že přesně podle mě ty předsudky zmizí. Čest. Máš mi ještě vodu, prosím. Už nejdi. No tak to ti nevěřím ani půl slova, kavo. Tak mi podej juice, prosím, rychle. Tady je voda. Ty vole. Ale já chci jenom takhle na začátek zmínit, že... Ty vole. Promču, chci říct, kámo, že já jsem byl strašný proutník a lidi, co mě znají z osobního života, ještě než jsem se přestěhoval do Prahy, protože já když jsem se přestěhoval do Prahy, tak už jsem se chodil s Domčou, že, kámo, já jsem byl fakt hajzl, já to o sobě vím, ale bylo to proto, že jsem měl svoji první dětskou lásku, která mě pak zahodila do hajzlu a já jsem si v ten moment řekl, kámo, víš co, já mrdám na holky, já byl prostě zmrt. A fakt takový jsem byl a já toho teď postupně licu, protože to trošku formuloval i moji osobnost za všechno. Ale prostě jsem takový byl a abych se dostal k tomu prvnímu zážitku, tak my jsme prostě byli na party, já jsem se s tou holkou znal chvilku, my jsme se potkali a kamo by bez sebe menších slov, my jsme se na sebe podívali a my jsme prostě šli automaticky nahoru do kopce. Do kopce? Jo. Chodíš a prostě kopce, do kopce. My jsme si prostě jeli do kopce. Mezi krtky takzvaně. A já jsem nevěděl nic, kamo, já jsem nevěděl fakt, já jsem byl přesně z nuly na sto i v tomhle. Já jsem vůbec nevěděl, jak se co dělá, jak se co děje. A tak se to tam prostě stalo, no. Pak už jsem s tou holkou nikdy nepromluvil, protože to bylo pěkně trapný. A shit. Asi třikrát nebo čtyřikrát moje ochrana rupla, protože jsem vůbec nevěděl, jak se zachází. Třikrát? Ano, tak jsem to zahodil. To bude to náhleďák. A ne, jako já to moje říkám, ochrana rupla. Já to říkám celá upřímně, kámo. Ještě než to dokončíš. Píče, to byla prodleva, kámo. Jenom jestli bylo někdy na krajíčku už. Jakože než jsme si dali úplný konec, jo. Kamo, jasný, že bylo na krajičku, když jsem si už balil věci a řekl jsem si, hele. Ty pičo, fakt jako balil, jako balil, jako balil. Jo, ale víš co, kamo, ale já jsem strašně takový temperament, že i když my se pohádáme trošku, tak já si začnu balit věci a říkám, já to mrdám. Já se balím a já doufám, že ona mi mezi tím řekne, prosím, nebal se, víš? A já čekám, a ona nic třeba nikdy neřekne. Jo, jo, jo. Tak já si zbalím věci, odejdu za dveře, kámo, zabouknu za sebou dveře, sjedu vítám dolů a sjedu vítám nahoru a řeknu, já jsem si něco zapomněl, že? A třeba nic jsem si nezapomněl, ale stejně se vrátím do té domácnosti, protože to byla vždycky prdel u nás. Tak crazy, jsi no. Třeba vždycky pohádali jeden z nich vždycky. Jo, tak už na to mrdá, vždycky se zbaje a já říkám, o, dobrý, to je chvilková, táty, vole, za chvíli se vrátí ten druhej, vole, a bude všechno v pohodě. A říkám, takhle bylo, vole. Ale já Honzi ho fakt znám moc dobře, vole, na tohle co, a říkám si, to je v klidu. Já bych poznal, kdy to je fakt jakože v prdeli, jakože fakt v prdeli. Ale vždycky si říkám, no dobrý, ale když řeknu, jo, tak utěším ho, víš, no tohle se, ale je to v pohodě, víš co, jako není to zase tak přehnaný, jako fakt, jakože fakt přehnaný. A klidně se nechat dokopat, kámo, jenom aby ona byla ve bezpečí. Já to prostě vím, že... A i kdyby mě už měla někoho jinýho, co? Ano, kam, hej, to je nejhorší, víš co, já vím, že jo. Já můžu říct, jak domčím, kámo... Můžu ztratit v budoucnu city, můžu něco a já vím, že ona bude prostě v mém srdci navždy, že ona mi ukázala poprvé tu skutečnou lásku, prostě co ten skutečný vztah znamená, co znamená, když jsi člověku opravdu oddaný. A tohle. Co, ukáž to, ukáž to na kameru. Ukáž. Puberťák, kamo, puberťák. Že já vím, že i kdyby měla někoho jiného, kamo, a ten jiný jí ublížil, tak já jsem schopný za ním dojít, kamo, a rozkopat na sračky, i kdybych měl dostat já. To je fakt čura, kámo, já fakt nesnáším. Hej, vole! Vypí to, kámo. Počkej, kámo. Tady ještě jedna runda, kámo. Já si myslím, že to je poslední, ona tam ještě je. Ty čuráku, když jsi skeboval. No, fakt, už je tam poslední. Poslední, nedám už. Určitě poprosím, nalijš mi vodu, prosím. No jasný. Děkuji, já jdu čurat, jo, chlapi, děkuji moc. Ještě, naliju ti vodu.
Kam ty si z toho vína? Kamu, já mega šíslám s těma rovnátka. To je no. Tak my čistě žijeme z toho, že hele, tady tu spolupráci vypremu a tedy. Nevím, jak je na tom Luky, ale já jsem třeba odmítl miliony. A to vám říkám jako čistým svědomím, myslím si, že i Luky, že jsme opravdu odmítli miliony. No. Miliony, ano, slyšíte správně, kdy jsme vám prostě něco nevypromovali. Hele, mě napsalo tolik sázkařství, kámo. Hele, vypromuj mi tady to, že já dělám sázkařství, ať si koupím moje členství, že budu mít peníze za 150 tisíc. Kámo, já když si vezmu, ty se tam nesměj, ty debile, já už se jíči, vole. A já jsem se stejně na to vysral, kámo, ale kdybyš mohl mít 150 tisíc. Ano, ano, já si pamatuju, když mě psali fakt, jak říkáš, sázkařství nebo prostě taky cigarety, víš, a takhle, jo, že, přesně, kamo, že nám dají vitaminový vapíky, nebo jak to bylo, a že nám dají třeba fakt jakože 200 tisíc za sadu stories a prostě za post. Ale my jsme to nevzali kvůli tomu, že prostě nechceme promovat nějaký škodlivý látky, pak jakože nějaký trestný ty, víš. Ne, strašně moc vás si myslí prostě, že jsme zaprodaní, že hej, on tam promuje, kamo, já nevím, on tam promuje šampony na hlavu prostě. Ale když si, když si vezmete prostě, tak je to, čemu je to škodlivý, víš jak? Já třeba já využívám ostatní kódy prostě influencerů, když si chci něco nakoupit a když vás ta reklama nebaví, tak kamo, takhle třikrát. Tak to takhle třikrát zmáčknete a máte potom. Kámo, nezníš to tady. A zatím, když to někdo opravdu používá a opravdu na ten kód využije, tak je to jedině pro, jenom chci, ať v porovnání z vás si to uvědomuje, že v porovnání v tom, co já vydělám a co bych mohl vydělat a co odmítnu, tak to, co odmítnu, je třeba třikrát větší to, co vydělám. To si dělám, kámo. OK, vejde mi. Ale to přesně. Ne, ty jsi byl víno. To jsou fakt debilové, ty vole. Ale to jsem chtěl říct, že třeba, hele, jakýkoliv spor mám vůči Datlovi, OK, to prostě neberme, ale že dostal že se takhle kurva zaprodává. Že se, ano, možná bude z toho, chápu, že jsem trošku opilej, ale kámo, myslíš, že teďkom podporuje ty, ale to musíte uznat sami, vole, že, vole, podporuje ty sázkařství, vole, pak sám víš, že má prostě dluhy, vole, jak svině, a prostě pro mě takový sračky, kámo. Ale já jsem to psal někde skupiny našim kamarádům, přesně jak máme Epic Bros, tak tam jsou kluci, kteří taky promovali nejmenovaný sázkařství a jako bez svého ega, aniž bych psal, vím, že za to musí mít dobrý peníze, ale stejně už jsem tady tak dlouho a vím, že ty peníze mi prostě za to nestojí se zaprodat tak, ať promluví nějaké takové věci, protože 99% těch věcí funguje na tom, že oni mají prachy z toho, že vy si koupíte jejich členství, ne na tom, že vydávají prostě, na sázkařství. A to mě prostě mrzí, že některý se pro pár desítek korun a většina z vás... Korun, pár desítek korun, jako pár desítek tisíc, to snad ne, ty vole. Pár desítek tisíc. I většina lidí prostě co nás hejtí pod komentářem a tak, kdyby jim někdo napsal, hej, tady máš 5 000 a zaštěkej mi na kameru, ty vole, tak oni klečí, no, zaštěkají. Yes. A stejně vás budou hejtit, že vy jste si dali nějakou spolupráci. Ale prostě já bych fakt něco, i kdyby mi nabídli milion. I kdyby mi nabídli milion, tak tady s čistou prostě rukou na srdce říkám, že bych sázkařství třeba nebyl, přesně, protože vím, že to zničí. A to je ono život. Právě. Prostě jednoduchá otázka, všim. Prostě mrzkáte si péro. Kámo, popravdě ne, teď ne. Kámo. Není nalada, jakože? Kámo, popravdě jo. Jo? Jo, tak nikdy jo, kámo. Já nemám holku jak Honzi, kámo, já jo. Já vůbec, kámo, a já na to ani nemám chuť. Čau, a se budu. Holku, kámo, to rozhodně nepůjde. Hej, ale byla to dobrá zkušenost se vyndat u podcastu. To je ono. Byla to nejhorší zkušenost ze všech, kámo. Ne, bylo to v pohodě. Fakt to tady budeš muset uklidit. Já ti pomůžu. Já to uklízet nebudu. Já ti pomůžu. Kurva. Není kamera, kámo, na mě, oni vodí vody dalej, čup, tady není kamera. Já to ukončím. Tak. Ukončuj. Tak jo. Tak lidi, já vám moc krát děkuji. I mluvím teda za mě, za Ivana a za Honziho. Pověřili jsme tě, no. Pověřili jsme tě. Vám moc krát děkujeme, že jste to sledovali až do konce, teda doufám, že jste to sledovali až do konce. A pokud budete chtít i pár, dva, tak dejte na tady s tom videu 500 lajků. Překlop, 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 překlop.
překlopládám, no to je to, že to bude na Hero Hero a když se dobe 500 léků, tak budete mít pár dva. Místo jednoho tatranského čaje, to budou dva tatranský čaje, který budeme muset vypít. Aha. Nevypili jsme ani jednou, jakoby, nevypili jsme ani kapku kromě tatranského čaje. Ok, to je jedno, prostě dva tatranský čaje. A pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte like, nějaký komentík, který by se vám chtěli napsat, jestli jsme byli prostě v pohodě, nebo jsme něco dělali na hovno, to je jedno. A my se těšíme na vás příště, doufám, že těch 500 likeů dáte, aby jsme se tady mohli uvidět ještě po druhé. A těšíme se moc na vás, děkujeme že za vaši pozornost a mějte se hezky, čau. Tak já ještě jednou děkuju všem posluchačům, protože zabavili nám kameru, která míří na mě. Já bych lhal, kdybych řekl, že jsem vlastně střízlivý. Nejsem střízlivý. Tady to byl Drunkcast, doufám, že to nikdo z vás nelíkne, jestli jo, tak jste krysy. A zdravím své Hero. Tak. Je to 3:57, tady vidíme na obrazovce. To je krýdej. Kámo, to nikdo nemůže dokoukat dokonce. To ne, nikdo. Jestli to nikdy... Sem to podle mě dokoukají třeba dva lidi, kámo. Je to kreveta. Někdo se najde, kdo to dokouká. Někdo ne, jo, třeba dva lidi, kámo. Třeba dva lidi. Nějaký třeba Roman, nebo vole Petr. Já zatím nějaký Pepa, kámo. Pepa to hrozně zvukává. No, strašně Ivan, kámo. Tak Pepa, kámo. Pepa, Ivan, Roman, Petr, zdravíme. Kámo, musíme dojet za 4 hodiny. 2 hodiny budou na YouTube, 2 hodiny na Hero. Nebudeme říkat 2 minuty. Takže 2 hodiny byly... ten začátek. 2 hodiny byly crazy, jako no. Pokud se rudí buzerantím. Kámo, jsi tady na mě třeba, vole. Když si to poslechneš, Luky, co tady já po 6. minutě podcastu, kámo, tak se poslech. Ty jsi třeba chtěl zabít, vole, nebo něco takového, prostě něco úplně... Aha. Až tak, jo. No, hrozně, kámo, zjel bomby po 6. minutě. Kámo, minuta 20 zbývá. Hej, pojďme, minuta 20. Já dávám výběr, jo? OK. Honzi Michalek nebo Luktuma? Honzi Michalek. Luktuma. Šfopaholik Adel nebo Kluk s kamením? Kluk s kamením. Kluk s kamením. Laduš... Co? No. Laduška nebo Maruška? Maruška. Ty byla Maruška asi. Ivan nebo Adam Kajumi? Adam Kajumi. Ne, Ivan. Co? Ivan! Ty pičo. Budík nebo Gaben? Gaben. Vole. Kam oba dva, vole. Jo? To nejde říct, musíš jednoho. Ne, oba dva, fakt oba dva. Jako když kdybych měl, tak taky oba dva. Nejde, jednoho prostě. Já Gaben, já se s ním tam díl. Ani jeden. Fakt? Nechci, kamo, jednoho před to. To je půl minuty, kamo, půl minuty. Máš rád ani jednoho. V tom případě... Ty vole, nevím, kamo. 20 vteřin, brácho. 15. 17, 16, 15, 14, 13, 12, nevím, už, tak vy můžete. 10, 9, 8. Ale otázku, nejčas. Aha. Podcast bez názvu versus Staycast. Staycast. Podcast bez názvu Staycast? Kde je Staycast? Tak prostě Steakův podcast. Steakcast. Oba dobrý. Ještě jednu, prodloužím o půl minuty. Okay. U kulatého stolu versus Sinai. Sinai. U kulatého stolu. Jednoznačně.